Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Hezký večer vám všem, kteří nás právě posloucháte ze studia Helen Svobodného vysílače CS. Vítám vás všechny, kteří jste si naladili Hovory u klábosnice aneb Co týden vzal. Pořad, kde hlavní slovo mají argumenty pana VK, šéfredaktora zpravodajského portálu Aeronet.cz a otázky Vítka z Tapin Rádia. Ještě dříve, než je přivítám u nás ve studiu, protože jsou připraveni, tak musím říct, že od dnešního poledne, nebo přesněji od dnešní jedné hodiny popoledni, budu mít 14 dní čas na všechno, co jsem nestihla, protože jsem v povinné karanténě. Můj manžel se vrátil z Nového Zélandu a znamená to, protože to nestihl do 12 hodin, ale vrátil se ve 12:45, že má povinnou 14-denní karanténu. 3/4 hodiny o tom rozhodlo, že nepůjde ambulovat nebo je lékař, ale bude 14 dní doma. A já jsem sice nebyla vůbec nikde, ale bohužel jsem viděla svého manžela, neboť jsem ho přivezla z letiště a proto musím být doma také. Je nutné dodržovat všechno tak, jak bylo vládou nařízeno, a to znamená 14 dní povinné karantény. Takže Vítku, je to tvoje a když bude někdo potřebovat pomoci, jsem tady, mám 14 dní volno. A protože nesmím ven, tak opravdu volno. Ahoj Helenko, zdravím tě, tak slyšíme, jaké má korona přímé dopady i do České republiky, že to skutečně je mezi námi. Takže zdravím kypící Helenku, když ta koronavirus se má projevit až do jednoho měsíce, to znamená i po 14 dnech po uvolnění karantény, tak ještě 14 dní, kdy bude Helenka chodit mezi námi a třeba nás i může nakazit, no, to nikdo z nás neví. Ani já ne. Ale snad to není tak horké, já si myslím, že by to byla hodně velká náhoda. Těch 3/4 hodiny to mě skutečně pobavilo, protože já jsem věděl, že jste v karanténě, ale že to bylo takto off-house, to jsem vůbec nevěděl, takže no, to je docela takové komické. Každopádně zdravím tebe, zdravím všechny posluchači v našem tradičním pátečním pořadu a hlavně zdravím šéfredaktora alternativního zpravodajského portálu Aeronet.cz, pana VK, toho především. VK, ahoj a vítej. Dobrý večer. Helenko, no tak já ti přeju pevné nervy do těch 14 dovolené, no, nucené. A my se pustíme hned do prvního tématu. Já samozřejmě vítám všechny naše posluchače a čtenáře, jsou určitě nažavení, čekají na nové informace, takže nebudeme okrádat to drahocenný čas a hned se do toho vrhneme. Takže pěkný večer přeju. V České republice byl od čtvrtečních 14 hodin vyhlášený, jak všichni víme, nouzový stav. Restaurace jsou zavřené od 20 do 6 hodin, akce nad 30 lidí zakázané. Čína vyslala Evropské unii doporučení, že koronavirus lze v Evropě zastavit do konce června jedině tehdy, pokud celá Evropská unie přijme stejně tvrdou karanténu, jakou čínská vláda zavedla ve Wuhanu a v celé provincii Hubei. Co by to znamenalo? Kompletní zastavení průmyslu na 3 týdny, uzavření úřadů na stejnou dobu, zákaz vycházení pro obyvatele na 22 hodin denně, 2 hodiny vymezené na nákupy potravin podle předepsaných minutových pásem a podle rodných čísel, zastavení veškeré dopravy, osobní i hromadné, přesně jak to probíhá v Itálii, která je v karanténě a pouze jeden člen domácnosti tu může jít nakoupit během dne nebo do lékárny. Procházky jsou zakázané, města jsou skutečně jako plná vlastně lidu prázdná ducha, respektive města duchů, takto, města duchů. A je to skutečně něco neuvěřitelného, jakým způsobem ta karanténa probíhá v Itálii. My chystáme pořady se 2 ženami v Itálii, které jsou v karanténě, které nám mají k tomu tématu co říci na Svobodném vysílači v pondělí od 19 hodin. Ten pořad poběží. Bude to skutečně něco neuvěřitelného, co nám sdělí, protože já jsem s nimi v kontaktu. Nicméně do toho všeho Angela Merkelová po noční konzultaci s šéfem německé hygienické správy odpálila bombu. Až 58 milionů Němců se může nakazit koronavirem v důsledku retrocyklace nákazy vyléčených pacientů. Co to pro boha je?
Německé laboratoře potvrzují, že vyléčení lidé se mohou znovu nakazit koronavirem, a to mnohem snadněji a s horším průběhem než lidé po první nákaze. V Číně po vyléčení zemřel mladý muž poté, co se znovu nakazil. Andrej Babiš kritizoval kancléřku za šíření paniky, jenže ona pouze citovala stanovisko krizového hygienického štábu. Myslíš, VK, že se situace v České republice dříve či později stejně vyvine do italského scénáře? Tak já nechci být o něm zvěstovatelem nějakých černých scénářů a černých zpráv, ale dá se to očekávat. Není to nějaké v podstatě, jakoby, dalo by se říct, jako kreslení nějakých černých hoaxů nebo vykreslování nějaké vážné situace, která by měla být ještě vážnější, aby někdo třeba neřekl, že někdo rozšiřuje paniku, že se všimněte v dnešní době. Každá zpráva, která přichází o koronaviru, de facto je další takovým tím, jakoby takovou tou kapičkou, která zvyšuje vlastně tu paniku ve společnosti, a trochu té paniky neškodí, protože lidé si uvědomí, že opravdu se něco děje a že je třeba přistupovat k této nemoci a k této nákaze zodpovědným způsobem. Já jsem byl dneska s manželkou na nákupu, jinak jako já nesnáším nakupování a tady ty věci, ale to, co jsem viděl v nákupním centru, a já věřím, že i mnoho našich posluchačů, čtenářů má stejné zkušenosti, tam u vás v České republice zcela jednoznačně, i na Slovensku určitě, tak to je ta lhostejnost a nezodpovědnost lidí. Přece není možné, aby v této chvíli, ani za normálních okolností, když žádná nákaza není, ale za normálních situace by se to nedalo omlouvat, ale ve chvíli, kdy řádí nákaza koronaviru v celé Evropě, tak lidé chodí do nákupních center, kde kašlají, smrkají, kýchají, nemají na sobě nejenom žádné roušky, ani si nedávají tu ruku před ústa, krchlají a krchmají na zboží, co jsem dneska viděl, na rajčata. Pán si kýchnul přímo na bednu z rajčaty. No, to je na zvraci. To jsem viděl na vlastní oči. Ani si nedal ruku přes ústa. Mají úplně, jak se říká, někde v paži, a někdo by řekl, že to jsou nějaké jako výjimky, to jsou lidé, kteří jsou nezodpovědní, ale ne, prosím vás, to jako ne, tohle to opravdu je jakýsi standard chování, kdy máte hromadu s houskama, s pečivem, a teď lidé si to nabírají rukama, a kdyby se to aspoň nabírali rukama, dávali to třeba do toho sáčku, ale lidi těma prstama promačkávají to pečivo, jestli není tvrdý nebo není gumový, podle toho, jak je to rozpečený, dávají to zpátky. Víte, že to je ten takový ten tradiční způsob, který dělají vlastně pekárny a všechny řetězce velké, že se napeče nová várka pečiva, a ta dole, která je v tom boxíku, v tom boxu, jak si lidé berou to pečivo, tak ty tvrdé kousky zůstávají jako na dně. Jo? To jsou tvrdý kousky. A tady ty pekařky to vědí, že to tak nesmí jako dělat, že nejprve musí to staré pečivo dát jako stranou, dát ho vedle, nasypat tam nové zboží a na něj dát navrch ty staré kousky, aby se to takzvaně prodalo. To je součástí tréninkových manuálů zaměstnanců obchodních řetězců. Supermarket. Když někdy půjdete dělat, pracovat, tak tady ten trénink budete mít, budete vidět, jakým způsobem se prodává zboží, které by sadlo a tak dále. No a lidé to vědí, samozřejmě. Takže nová várka, teď lidé zkouší, jak třeba ty housky, nebo ty rohlíky, nebo ty bagety, jak je to tvrdé. Aha, tohle to je tvrdý, promáčknete to prstama, teď vám to zajede těma nechtama, ta špína, tohleto všechno. A takhle to omatá 5 lidí, 10 lidí, 50 lidí. Každý si to omatá, jestli ten rohlík je měkký nebo není měkký.
a potom to nahážou do toho sáčku podle toho, jak se to proberou. Přiznejte si a nemusíte se za to stydět, dělá to tak většina lidí, ale někdo, prosím vás, když tohle to dělá, tak by to měl dělat aspoň s navléknutou rukavicí, tu mikroténovou, nebo většina obchodů má tady ty mikroténové rukavice, tak to promáčknout aspoň na tou rukavici, abyste to cítili, ale tohle to nedělá moc lidí. Spousta lidí přijde, nabírá si to nepalené pečivo přímo svými hnátami, přímo z hnojiště, když to tak řeknu. On přijede z pole, on si neumeje ty ruce, se sedne z traktoru, jde do Kauflandu, jde, já nevím, do Aldi a teď jde takzvaně v uvozovkách nakupovat těma hnátama. To znamená, vylez rovnou z pole. Standard. To už jsem viděl taky několikrát. Zrovna právě v Aldi. A opravdu v téhle chvíli by to připadá už ne jako nezodpovědnost, ale něco na pokraji skoro terorismu. Protože ten virus, o kterém se tady bavíme, ten koronavirus, je virus, který stále odborníci a lékaři a laboratorní technici stále mu nerozumí. Bude trvat ještě dlouhou dobu, než mu porozumí, jaká je mechanika, jakým způsobem se množí. Hlavně, jakým způsobem transmutuje, jakým způsobem se klonuje, jakým způsobem mutuje. Tohle to všechno je neznámá charakteristika chování toho koronaviru. A jeho nakažlivost, přímka, nebo můžete si říkat křivka nakažlivosti je dosud neznámá. A já jsem o tom psal v tom jednom článku, čeho se obávám. Jelikož tenhle ten virus má dobu inkubace 14 dní, a následně dalších skoro až 11 dní se vyvíjí a takzvaně manifestuje samotná nemoc, tak tím trvá onen vývoj skoro 25 dnů. 20-25 dnů, no můžete říct skoro měsíc. Skoro měsíc, než vám bude tak špatně a uvědomíte si, aha, tohle to, co já mám, to není chřipajzna, tohle to je koronavirus, mně selhávají plíce, mně selhávají ledviny, já dostávám křeče, já přestávám dobře vidět. To jsou všechno vedlejší příznaky koronaviru. Různě ne, u všech lidí se můžou takhle projevit. A najednou voláte pohotovost a to už je ta poslední fáze. Spousta lidí přijede z ciziny, z zahraničí, a řeknou si, no my jsme tam byli na té lyžovačce v té Itálii, no my jsme byli opatrní. My jsme se stravovali na pokoji, aby jsme ušetřili, měli jsme řízky z domova, nechodili jsme do společného stravovacího prostoru, no a na té sjezdovce se to takzvaně rozdejchá. To jsem slyšel na vlastní uši, sice ne od českého kolegy, ale tady od německého, že se to rozdejchá. A to je přístup, jako jo, to je přístup lidí k této nákaze. Proto já jsem to napsal do toho posledního článku, protože je to důležité. A je to třeba tady také zopakovat. Koronavirus patří do stejné rodiny virů, jako ty nejvíce nebezpečné viry, které vůbec zná Světová zdravotnická organizace. Patří do stejné skupiny jako SARS, jako MERS, jako Ebola, jako Marburg, jako Lassa, jako řada dalších nákaz, které jsou vlastně na žebříčku těch nejvíce a nejprudšeji nákažlivých virů. To je něco, co se musí jako sledovat, to je něco, co se nemůže podceňovat a proto já když někde si čtu, že je to jenom virus, který se nějakým způsobem rozchodí, no, tak se podívejte do Itálie. Ano, tam se podívejte na tu vysokou úmrtnost. A dokonce, co mě opravdu zvedne ze židle, jsou takové ty poznámky,
že přece ten virus zabíjí jenom staré lidi. To přece není nic zvláštního. Nemusíme se znepokojovat. No dámy a pánové, tak jestli takhle máte přístup k něčemu, no tak vy také jednou budete staří. Také vám jednou bude 50, také vám jednou bude 60, více 70. A až u vás bude někdo říkat, ty můžeš umřít, ty už jsi starý, nemáš tady prostor, vypadni, táhni, chcípni. No, tak potom mi řekněte, jak se budete cítit. To jenom jsou takové reakce na některé komentáře, které administrátor smazal, protože tohleto jako nebudeme ani na Aeronetu tolerovat, tyhle ty výroky. Ale znovu je třeba říct, že v první fázi ta nemoc vypadá jako obyčejná chřipka nebo nachlazení. Rozdíl je v tom, že koronavirus má charakter bojového viru. Bojový virus, definicí bojového viru je přežití na pevných površích. Protože většina virů má problém s přežíváním na pevném povrchu. Většinou dochází k interakci a ta interakce způsobuje, že ten vir, když se dotkne nějakého povrchu, tak je zneutralizován. To je případ především chřipkových virů, které jsou nejúčinnější pouze při kapenkové nákaze ve vzduchu, ale jakmile se dostanou na nějaký povrch, tak během několika minut ten virus je prakticky zlikvidován z ničeho. Je to dáno vlastně obalem toho viru, který je velice, není kompatibilní s tím, aby se mohl dlouho udržet na povrchu. No, ale tenhle ten koronavirus má jiné chování. Ten vydrží na površích až měsíc podle těch posledních nálezů a to už není přírodní přirozenost. To je nestandardní chování takového viru. To znamená, že je obrovský otazník, odkud koronavirus pochází. Pochází z vojenské laboratoře ve Wuhanu nebo pochází ze Spojených států, z Bethesdy, kde je americká vojenská laboratoř pro zkoumání a ještě do konce 70. let výrobu biologických a chemických zbraní v americké Bethesdě. Takže odkud pochází ten virus? Na to neznáme samozřejmě odpověď. Ale dostal se ven, je na veřejnosti a jeho schopnost šířit se jen je dechberoucí, je neuvěřitelná. Mechanika jeho šíření je takovým způsobem nepochopitelná, že kdyby ten virus měl větší letalitu, tak by to byla dokonalá zbraň hromadného ničení a hromadného zabíjení. Ta letalita u koronaviru je nějakých 5%, teď podle posledních informací 5,2-5,3%. Vzhledem k počtu onemocněných se to různě liší, ale to jako nic neznamená, nebo samozřejmě to znamená hodně, ale pokud by toto bylo aplikováno v nějaké podobě proti, řekněme, nějaké biologické základně, vymezené biologické základně, a byla by pouze zdvojnásobená letalita tohoto viru na 10%, tak by to byla vlastně naprosto dokonalá zbraň hromadného ničení. A to z toho důvodu, že tento virus nasadí do společnosti, tak ji úplně takzvaně znehybníte, úplně ji učiníte boje neschopnou. Znovu je třeba si uvědomit, že bojové viry nemusí mít za úkol zabít vojáky, ale stačí je, aby nebyli schopni bojovat, co znamená, aby onemocněli. To stačí bohatě ke zničení bojeschopnosti nepřátelské armády. Na nějakou dobu, na 14 dní, na 3 týdny udělat z vojáků prostě nemocné trosky.
Nemusíte je zabít. To je velký omyl, který se objevuje na mnoha alternativních serverech. Já jsem si přečetl článek, nebudu jmenovat, jinak dobrý autor, ale nebudu jmenovat, že kdyby to byl bojový virus, že by měl daleko vyšší letalitu. Prosím vás, tohleto je nepochopení bojových látek. Bojová látka nemá za úkol zabít, zlikvidovat, utrhnout hlavu nepřátelskému vojákovi. Stačí, když ten voják nebude schopen boje. Vy ho nepotřebujete zabít, vy ho potřebujete, aby nebyl jenom dostat do stavu, aby nebyl schopen boje, bojovat. A z tohoto pohledu mě začíná napadat, co to vlastně se v tom Wuhanu objevilo. To znamená, lidé padají na zem jako trosky, ano, některé to zabije, ale většina lidí má horečku, většina lidí je na 3-4 týdny úplně vyřazená z veškerého provozu, leží, mají horečky a ta nakažlivost je děsivě obrovská. 83% byla poslední informace čínského ministerstva zdravotnictví, že je nakažlivost. Americké ministerstvo zdravotnictví, respektive jejich organizace, se jmenuje CDC, je to úřad pro kontrolu nákaz. A CDC oznámilo, že nakažlivost, ve skutečnosti nakažlivost koronaviru je 94,7%, ale zhruba u 10% se nemoc projevuje mírnými nebo dokonce žádnými příznaky. Takže platí zhruba těch 83%, co uvádí čínské úřady, ale ta nakažlivost je téměř 95%. To je něco jako opravdu, co je třeba si uvědomovat, že tahle nakažlivost dosahuje téměř 100% a můžete těch 5% úplně zanedbávat. Takže chřipka má třeba nakažlivost, to je zvláštní, 62% je u chřipky. Samozřejmě, že kmeny se liší případ od případu, 62-63%, ale tady u koronaviru téměř 100% nakažlivosti. To není přirozená vlastnost v přírodě. Takto dokonalé nakažlivosti nejsou přirozeným projevem. To znamená, je vysoká pravděpodobnost, že koronavirus má někde nějaký původ v nějaké možná laboratoři. Je vylepšen. A to se nedozvíme, to vám garantuju, to se nedozvíme. Ať už je to práce, já nevím, nějaké laboratoře v Asii, nebo v Evropě, nebo práce ve Spojených státech, nějaké laboratoře. Něco se někam dostalo někomu do ruky, komu nemělo. A ten někdo, komu se to dostalo, to někomu poskytl. Ten, kdo to dostal, tak provedl něco, že to uniklo a dostalo se to k někomu a ten to roznesl dál. To se nedozvíme, to zůstane, myslím si, jedním z nejpřísněji tajených tajemství, ať už to bude krýt kdokoliv a bude se to týkat kohokoliv. Každopádně všimněte si, že když před pouze dvěma týdny, dámy a pánové, vypukl tento virus v Itálii, nikdo si nemyslel, co se tam bude odehrávat dnes v těchto hodinách. Že tam budou po stovkách umírat lidé. A už dávno se to netýká 80-letých, 70-letých těch lidí. Dneska jsem se na to díval. Zemřeli jsou ve věku 32 let, 37 let, 41 let, 29 let. Už v této chvíli. To znamená, už se nebavíme pouze o starých lidech nad hrobem, kterým je 85. Tohleto je opravdu kritická situace, kdy je naprosto jasné, že tento virus má nakažlivost, která se blíží 100%. A čínský epidemiolog, který se vlastně vyjádřil k této problematice,
a je to kapacita Chongdanshan, tak poskytl rozhovor včera, nebo to vlastně bylo už předevčírem, a uvedl, že do června, do konce června půjde tato vlna tohoto viru zastavit, jestliže všechny země, které teď vlastně jsou v nákaze, jestli přijmou razantní opatření na styl a způsob, které přijala čínská vláda a čínský krizový výbor nákazy. A já se obávám, že tohoto západní země nebudou schopny by byly, ale nebudou ochotny k takové karanténě, absolutní karanténě na čínský způsob přistoupit. To si všimněte na rozhodnutí jednotlivých politiků v jednotlivých zemích, že na jedné straně zakážou cestování, výjezdy a tak dále, zakážou ligu, zakážou zápasy, sportovní utkání a tak dále, to znamená, kde se koncentrují lidi. Ale na straně druhé nechají v Praze v provozu pražské metro. Někdo zašílel. Já nevím, jestli mají poradce ve vládě, nebo pan VK by jim měl poradit, co by měli dělat. Oni zašíleli. Čína první, co udělala ve Wuhanu v prvních hodinách, zastavila veškerou hromadnou dopravu. Zastavila nejenom hromadnou dopravu, zastavila osobní dopravu. Policie uzamkla všechny čerpací pumpy. Žádná pumpa nesměla prodat ani litr benzínu. Veškerá doprava musela být zastavena. Lidé dostali okamžitý zákaz vycházení. A podívejte se. To bylo koncem ledna. Máme březen. Ten virus tam pořád řádí. Ale už to, se to trošku zpomaluje, trošku. Už to není tak tragické. Ale ten virus tam pořád je. A to i za podmínek těchto drakonických omezení, dámy a pánové. Takže když tato drakonická omezení čínského modelu nebudou uplatněna v Evropě, no jak dlouho myslíte, že ten virus bude se šířit? Že skončí v červnu? V září? V prosinci? Nákaza SARS v 90. letech trvala 18 měsíců, než byla potlačena. 18 měsíců, rok a půl trvala nákaza v Asii. Takže já jenom chci upozornit a chtěl bych znovu vyslat signál, protože vím, že naše pořady a články a to čtou členové vlády, ministerstev a tak dále, to vidím podle IP adres, tak já bych chtěl vyslat tenhle ten vzkaz, že od Číny je třeba se učit, jakým způsobem je třeba nakládat s takto nebezpečným virem, kdy Číňané, teď nemyslím obyčejní Číňané, ale čínská vláda zřejmě ví moc dobře, s čím máme tu čest. Čínská vláda zřejmě tuší, jaký je původ toho viru, jaké má parametry, jestli se jedná o látku, která pochází z bojového výzkumu armády, nebo z bojového výzkumu americké Bethesdy, laboratoří Bethesdy, nebo je to nějaký experimentální klon nějakého viru, jehož účelem bylo například vytvořit takzvaný nosič pro jiné látky, nosné látky, což je jeden z hlavních, nebo jedna z hlavních náplní dnešních biologických laboratoří, kdy se vymýšlí biologické látky, jejichž úkolem je například donášet do těla, do organismu léčivé látky na bázi nosičů, které jsou schopny tu látku dopravit do jednotlivých buněk a tak dále. Je to velice nebezpečné, protože to je zahrávání si na úrovni jakoby samotného genomu, ale využívá se to, i když je to velmi nebezpečné, no a co uniklo a odkud uniklo, to je pouze velkou a mohutnou spekulací. Já jenom chci říct, že když na jedné straně chce vláda zcela správně zamezit šíření této nákazy a na straně druhé nechá v provozu hromadnou dopravu,
jako je metro, jako jsou autobusy městské hromadné dopravy, jako jsou tramvaje, jako jsou trolejbusy, jako jsou meziměstské vlaky, i když jezdí podle víkendového grafikonu, jak jsem si přečetl. Tak to znamená, že všechna vaše opatření jsou úplně k ničemu. Co je nejdokonalejším prostředkem pro šíření viru? Uzavřený prostor s naprosto minimální cirkulací vzduchu, kde vzduch je zatuchlý, kde není žádný výměník vzduchu, není tam žádná vzduchotechnika, kde jsou takové prostory, kde toto hrozí, kde se viry drží dlouhé a dlouhé a dlouhé dny, ne hodiny, dny. Kde jsou takové prostory? No, jsou to prostory veřejné dopravy. Jsou to autobusy, jsou to tramvaje, jsou to vagony metra, jsou to vestibuly a vnitřní prostory metra, i když tam je vzduchotechnika, klimatizace, to jistě víte, když jdete do metra, tak tam je vzduchotechnika, ale to se netýká samotných vagónů metra. Tam žádnou vzduchotechniku nemáte. Tam se to prostě všechno drží a šíří. A autobusy to samé. Takže tam si sednete, tam jedete dvě stanice a za tu dobu 5-10 minut do sebe nadýcháte zhruba 4 metry krychlové vzduchu z vašeho okolí. Zhruba 4-5 metrů krychlových. Všechno, co bylo v 5 metrech krychlových okolo vás, tak máte v plicích. To je fyzika. Všechno, všichni, kteří byli okolo vás, tak si musíte uvědomit, co to vlastně je dýchání. Dýchání je, že nasajete z okolního vzduchu obsah vzduchu, to znamená atmosféru. V plicích se kyslík přenese do plicních sklípků, ze kterých difunduje do krevního řečiště a zpátky při výdechu z plic se dostává vlastně z krve zpátky do plic, dostává oxid uhličitý, který vy vydechujete. Zhruba stejný objem, jako jste nadechli, zhruba, není to rovné, teď mě neberte za slovo. A teď, co je důležité? Při výdechu vydechujete nejenom vzduch, ale i kapalinu. To je důležité si říct. Možná víte, že lidé řečníci, když jsou, já nevím, při projevu na řečništi a mluví delší dobu, že jim najednou zkrátka začne vysychat v krku, musí se napít, takzvaně vyschne někomu v krku. No, proč se to děje? No, protože při dlouhém mluvení a při povídání a otvírání úst a dýchání se vám tekutiny dostávají z krku do hrtanu, nahoru, do úst a vy vydechujete zhruba 4 až 5 metrů před sebe mikrokapenky kapaliny, vody, která je smíchaná s bakteriemi z vašeho hrdla. Při každém slově, při každém výdechu vystřelujete mikrokapenky do svého okolí. Tyto mikrokapenky zůstávají viset ve vzduchu zhruba po dobu 3 hodin v prostoru, kde není cirkulace vzduchu. Ty mikrokapenky jsou tak malé, že se zachytí ve vzduchu na prachové částice, který visí ve vzduchu. A spolu s těmi prachovými částicemi klesají dolů na zem zhruba 3 až 6 hodin v místnosti, kde se nevětrá, kde není průván, kde není vzduchotechnika. To znamená, že vy, když jedete v tom autě, nebo to znamená v taxislužbě, nebo jedete v tom Uberu, nebo jedete v tramvaji, nebo jedete ve vagonu metra, nebo jedete v autobusu, to je jedno, v trolejbusu, tak vy do sebe nasáváte metry krychlové vzduchu, ve kterém se nacházejí kapenky stovek ostatních lidí, kteří jeli spolu s vámi nebo před vámi. To všechno se vám dostává do plic. A potom se někdo diví, proč se šíří koronavirus. Takhle, když se nad tím zamyslíte, tak se zhrozíte. Lidské tělo je samozřejmě nosič, biologický nosič, který byl navržen
architekt Nephilim na určité bázi. A fungování lidského těla je opravdu velmi nechutné z hygienického hlediska. Protože všechno to, co nasávají plíce do sebe, je de facto obsah vzduchu, který před chvílí vydechnul někdo jiný nebo skupina jiných lidí. Je to oxid uhličitý smíchaný se vzduchem, s částicemi, s mikroby, s mikrokapenkami. To všechno nasáváte do svých plic a vydechujete. A po vás to nadechuje někdo jiný zase po vás. A pořád dokola. To znamená, je to vzduchová výměna z plic, do plic mezi desítkou lidí v tramvaji. Já vím, že mnoho lidí se nad tím nezabývá takhle hluboce, takhle do hloubky, ale takhle funguje lidské tělo. A potom jdete někam nakupovat a vidíte lidi, kteří prskají okolo sebe, prskají na rajčata. Když už si dají teda tu ruku na ústa, tak potom s tím přebírají rohlíky a když očekáváte, že tedy budou nějaké procesy, které mají vést nebo měly by vést nějaké karanténě, tak zjistíte, že odpovědné úřady a odpovědná vláda sice zruší velké akce a zruší, já nevím, bazény a akvaparky a provoz všech, já nevím, sportovních akcí, ale nezruší hromadnou dopravu. Mimochodem, v té hromadné dopravě se mnohem více nakazíte, v mnohem větší míře, než na sebevětším fotbalovém utkání pod otevřeným nebem. To je snad logické. Tam je vítr, tam je průvan. Ale znovu se ukazuje, že nebudou evropské vlády ochotny udělat ta razantní opatření, jako udělala čínská vláda při vypuknutí krize ve Wuhanu v lednu. A z tohoto důvodu je jasné, co můžete očekávat. Podle posledních informací, včera to bylo 106, dneska už je to 123 nemocných v České republice. Ty příjezdy z Itálie, ty návraty z těch lyžovaček a ten týdenní volný prostor, kdy se nic nedělalo, kdy lidé chodili do práce, kdy jezdili hromadnými dopravami. Jezdí dosud mimochodem, ale jezdili celý týden, než se začalo něco dělat. Ten virus přesně těmi metodami nádechu a výdechu, dýchání metrových krychlů, které se, teda krychlových metrů vzduchu v prostředcích hromadné dopravy, to všechno nakonec povede k tomu, že ty počty budou mnohem vyšší, než jsou dnes. Obávám se, že půjdou do 1000 za týden. Neberte mě za slovo, může to být třeba 500 za týden, 700 za týden. To nebudeme si tady hrát na nějaké předpovídače, čehokoliv. Já doufám, že to bude to číslo co nejmenší, ale fakta jsou naprosto jasná. Dokud nebude zastavena hromadná doprava, dokud nebudou vyhlášeny absolutní karantény, to znamená žádná doprava do práce, uzavření podniků, uzavření fabrik, uzavření továren, zákaz vycházení pro obyvatelstvo na 22 hodin po dobu jednak inkubační doby a doby překlenovací. V Číně udělali 3 týdny, 2 týdny inkubační a 1 týden překlenovací. A to je kvůli tomu, že ta vlna, ten proces není odstartovaný od hodiny nula. To znamená první hodina a potom 14 dní. U mnoha lidí se ty projevy nemoci projeví ne přesně po 14 dnech, ale po 15, po 16, u někoho dříve. Takže oni udělali 3 týdny, aby byla jistota. A ty 3 týdny by ekonomika zvládla. Zastavit průmysl, zastavit výrobu, nechat lidi doma 3 týdny, ten virus by se zastavil. A velmi výrazně by se snížil. Já se budu dokonce jako vyhýbat
tomu označení nebo tomu výroku, že by se úplně jako vymítil ten virus, protože vidíme, jak to vypadá v Číně. V Číně jsou maximální opatření, tam jsou absolutní karantény, jsou absolutně uzavřená města, která jsou obšancovaná armádou. Ten virus i po 2 měsících tam stále řádí a napadá další a další a další lidi. Musíte si uvědomit, že ten virus má skoro 100% nakažlivost. 100%, skoro téměř 100% nakažlivost znamená, že ten virus se dokáže do vašeho těla dostat způsoby, nad kterými zůstává rozum stát. Například si přinesete ten virus na otevřeném deštníku, pršelo a vy jste si vzali deštník, ten virus zůstal přichycený na deštníku, vy jste si ten virus přinesli na deštníku a z toho deštníku nakazíte celou rodinu. Napadlo by vás to někdy, že se to stane? Nenapadlo. A přesně tohleto teď popisují čínské zprávy, že v několika případech je podezření, že to bylo kvůli deštníku. To znamená, takhle nakažlivý virus si přinesete domů na podrážce boty. Proto vidíte, co dělají v Číně, jak stříkají celé ulice, celé chodníky, protože na té podrážce si přinesete ten virus. A když si ho přinesete domů na té podrážce, tak on vlivem teploty se vám z té podrážky uvolní. To znamená, začne cestovat ve vzduchu. To je charakteristika toho viru. Nebo prší, jak znovu říkám, ten přenos z toho vnějšího prostředí do prostoru, kde žijete, je možný například na oblečení, že si sednete v autobusu a přichytí se vám ten virus prostě na kalhoty, nebo jak se opíráte o opěradlo, tak na zádech, na kabátu, na bundě si přinesete ten virus z toho autobusu, z té sedačky. To znamená, těch možností, jak si ty viry přenesete ke sobě domů a nakazíte celou rodinu, je tolik. Jejich neomezené množství, ta množina těch vektorů přenosu do vašeho životního prostředí, do vnitřního rodinného kruhu, je tak otevřený, je tak nekonečný, že se proti tomu nedá v podstatě nějak bránit. Ta chřipka, která má zhruba jenom 63% účinnost nakažlivosti, tak tam není tak zase zákeřná, a i když je vysoce nakažlivá, nelze to srovnat s takovýmhle virem, který má takovéhle schopnosti, že 30 dní přežije někde na nějakém povrchu, je-li tam dostatečná vlhkost, je-li to příhodný prostor, to znamená například nějaký pavlněný prostor nebo zbavlněný vláken, jako jsou například bankovky, naprosto ideální prostor pro přežívání tohoto viru. No, tak co to potom znamená? Znamená to, že nějaké chvíli si, myslím, i vlády evropských zemí uvědomí, že virus má tolik vektorů šíření, že bude třeba vyhlásit absolutní karanténu, jako v Číně. Nevím, kdy přijdou k tomuto prozření, jestli za týden, příští pátek nebo další pondělí, podle toho, jak rychle ta vlna bude růst, jak se bude přesunovat. Já znovu říkám, Čína má největší zkušenosti se zvládáním těchto nákaz. Naprosto největší zkušenosti, protože tyhle ty tato propuknutí různých nákaz v Asii jsou ne častá, ale čas od času tam probíhají. Nákaza SARS se také týkala hlavně Asie, to znamená z minulosti. Oni mají bohaté zkušenosti se zvládáním těchto krizí a jestliže oni říkají, musíte udělat tato razantní opatření, musíte vyhlásit absolutní karantény, musíte zastavit veškerou dopravu, nejenom tu hromadnou, ale i osobní, tak se obávám, že ten virus nebude mít svůj konec na konci června. V tom případě si netroufám vůbec odhadovat nějaký závěrečný rámec nějakého ukončení šíření toho viru před koncem tohoto roku.
A to z jednoduchého hlediska, z hlediska historických zkušeností, z hlediska zkušeností s nákazou SARS v 90. letech. Pro Kapul trvalo úplné zničení a zlikvidování toho viru v podmínkách, kdy nebylo možné dosáhnout absolutních karantén v mnoha asijských zemích, protože tamní vlády proto tehdy nebyly ochotny, na rozdíl od čínské vlády. To znamená, ono je to těžké říct, zastavíme na 3 týdny celou národní ekonomiku, celé hospodářství na 3 týdny. V zemích, které jsou díky židovským procesům řízení, to znamená, mluvíme o bankovních systémech, které vlastně jsou založeny na nekonečném růstu, je prakticky nepředstavitelné zastavit ekonomický růst na 3 týdny. To je naprosto nepředstavitelné. Mluvíme totiž o takových věcech, jako je takzvané cash flow, to znamená tok peněz. Když zastavíte na 3 týdny cash flow, tak rozbijete bankovní systémy, které jsou závislé na toku peněz, toku financí. Když zastavíte ekonomiky zemí na 3 týdny. Takže proto není odvaha, nikdo do toho nechce jít a já nepředpokládám, že se tomu někdo odhodlá. Snad jenom ve chvíli, když by opravdu počet obětí tohoto viru byl opravdu velmi, velmi a velmi vysoký. Bohužel se k tomu blíží Itálie, kde asi sami jako registrujete, že tam to probíhalo podobně, to znamená, nebyla ochota přijímat ze začátku razantní opatření, no a teď vlastně oni počítají důsledky a počítají mrtvé a najednou vidí, že jim dochází ventilátory v nemocnicích na podporu dýchání lidí, kteří jsou na tom tak špatně, že potřebují plicní externí ventilátory na podporu dýchání. Takže celý tenhle ten vlastně virus dodnes vlastně nemá jasný původ a lidé by neměli rozhodně podceňovat to 7 těch doporučení, které já jsem napsal do toho posledního článku. Je to okopírováno z jednoho letáčku čínského. Je to trochu upraveno do evropských podmínek, protože v tom čínském se píše o tofu. Tedy víte, co to je tofu, to je oblíbené čínské jídlo, ale to prakticky ani nejí v Evropě. A takže je to udělané vlastně na podmínky Evropy a tohleto, když budete dodržovat, tak eliminujete z velké části riziko nákazy sebe a ve své rodině. To znamená, to jsou ty základní, ta 7 těch základních doporučení, které si tady jakoby v rychlosti můžeme, myslím, asi zopakovat. To znamená zaprvé hlavně nekupovat nepalené pečivo, to je naprosto logické, protože nevíte, kdo na to pečivo sahal, kdo ho zkoušel, kdo ho promačkával a tak dále. Kupujte jen ovoce, které se loupe, to znamená ty viry a jednotlivé mikroby se uchytí pouze na té slupce, to znamená klasicky bezpečným ovocem jsou banány, pomeranče, mandarinky, vlastně jablka, když vlastně ostrouháte slupku, okrájíte, takže to všechno můžete používat. Co se týče vycházení ven z baráku nebo z bytu, tak je třeba si dávat pozor na ruce, na co saháte, mít nějaké rukavice, protože všechno, na co sáhnete mimo váš byt, je teoreticky a potenciálně může být nakažené, může být infikované. Další bod je investice do respirátoru. Respirátor, je lépe říkat respirátor, než ta rouška nechrání při nádechu před průchodem viru, ale ten respirátor třídy FFP2, to znamená ten základ, už proti tomu má poměrně vysokou, i když ne 100% účinnost. To jsou vlastně především ty respirátory s těmi nanovláknovými filtry, vlastně z nanovlákna, takže to je doporučeno. No,
Další vlastně je rada nebo doporučení, pakliže jste v nějakém velkém městě, ve větším městě, kde tady ty služby fungují, tak si můžete udělat nákup přes počítač a zaplatit přes počítač doma platební kartou a nechat si nákup donést před dveře. Tam platí ta zásadní věc, že nechte si tašky dát před dveře, počkejte, až poslíček odejde a teprve potom otevřte dveře a vezměte si ty tašky k sobě. Je tam samozřejmě ta rada s tím nádechem, to je zajímavé, že vlastně než otevřete dveře na tu chodbu nebo před ten svůj barák, tak byste se měli nadechnout, zadržet dech, otevřít dveře, vzít tašku, zavřít dveře a teprve potom vydechnout. A víte kvůli čemu? Kvůli tomu, o čem jsem hovořil před 10-15 minutama. Dýchání metru krychlových vzduchu, ve kterém jsou výdechy lidí, kteří před těmi dveřmi stáli před několika minutami. Přesně z toho důvodu. No a poslední, nebo předposlední rada, vyhýbat se tedy logicky v souvislosti dopravě, která je hromadná, to znamená vyhýbat se MHD a vyhýbat se metru, nepoužívat tyto dopravní prostředky. Zcela jasně, to jsme hovořili před chvílí, proč z jakého důvodu. No a poslední, vlastně sedmá rada, je pozor na děti, protože ty se vrací zvenku a děti nedodržují žádná hygienická pravidla, dotýkají se všech předmětů, perou zakliky, nedávají si pozor. A tohle to všechno oni svýma rukama, nebo oni svýma rukama ty děti přenesou dovnitř do vašeho baráku, do vašeho bytu. Začnou sahat na skleničky, mají žízeň, chtějí se napít a najednou je to na těch skleničkách. Na kliky dveří uvnitř bytu, já nevím, od pokoje nebo od koupelny, zkrátka to všechno se tam najednou s jejich rukou uchytí. Vůbec si to neuvědomíte a přinesou tuhletu nákazu do vašeho bytu. No, to je taktéž právě z toho čínského manuálu upozorněno, že i děti se můžou stát vektorem přenosu tohoto velmi nebezpečného viru s tak obrovskou nakažlivostí, jakou je. Takže já doufám, že tady to téma máme celou hodinu, jsme to probrali, myslím, velmi důkladně. Já ti předám slovo, Vítku, dáme si přestávku, já myslím, 6-7 minut, nějaké dvě písničky a v další hodině bychom se pustili do dalších témat. V další hodině budeme načínat dvě témata a ta témata se budou týkat samozřejmě řecko-tureckého problému, kdy samozřejmě v Řecku máme migrační vlnu vyvolanou Tureckem, která se může potom nadále přenést i do zbytku Evropy, pokud se jí Řecko nebude urputně a statečně bránit, tak jako i další státy, některé vybrané, které tam posílají posily své vojáky, armády, obrněná vozidla a tak dále. No a druhým tématem v příští hodině bude americká armáda. Americká armáda totiž zahajuje pod pláštíkem koronaviru, který dominuje všem mainstreamovým médiím, největší obří cvičení NATO v Evropě za posledních 25 let. Defender Europe 2020, jedná se o exercise, čili cvičení o 20 tisících vojácích, samozřejmě jich více, ale americká armáda přemístuje do Evropy v utajení, tedy v utajení příliš ne, ale v podstatě z médií se to nedozvíme, 20 tisíc vojáků, něco neuvěřitelného, obrněná vozidla, technika, těžká vojenská technika, bojové jednotky a tak dále. A je to opravdu největší cvičení NATO po Evropě, které bude probíhat a které v podstatě není, respektive absentuje ve všech sdělovacích prostředcích. Takže o tom si budeme povídat v příští hodině. Helenko, já ti předám slovo a zahrajeme se, dáme si dvě písničky. Ano, tady jsou. Nejprve Helena Vondráčková. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích.
Karel Gott dospíval a před námi jsou slíbená témata pro pana VK. Vítku. Tak já zkusím, jestli mám zapnutý mikrofon, nechcem slyšet. Ano. Tak, fajn. VK, zkouška spojit. Ano, jsem tady. Tak, skvělý. Takže můžeme pokračovat dále v avizovaných tématech, které jsme ohlásili před písničkou. Obrněný transportér turecké armády se v noci na neděli 8. března pokusil probourat migrantům řecký hraniční plot, aby mohli proniknout do Řecka a migrovat dále do Evropské unie. Severoatlantická aliance se obává vypuknutí ozbrojeného válečného konfliktu mezi dvěma členskými státy NATO. Atény již otevřeně hovoří o turecké invazi maskované uprchlickou vlnou. Turecká armáda spolu s migranty zahájila palbu slznými projektily na řecké pohraničníky. Mezi migranty jsou stovky bojovníků Talibánu z Afghánistánu a z řad Islámského státu z Iráku a Sýrie. Jak se k tomu staví česká média? Třeba Bakalův redaktor Martin Fendrich, který dočista zešílel. Česko by podle něj mohlo absorbovat 50 tisíc utečenců a pomoci tak Řecku zvládnout migrační krizi na hranicích s Tureckem. Jeho promigrační maniakální trans dokonce jak si došel až tak daleko, že za příklad správného přístupu dává 140 německých měst, které nabídly přijetí dětských uprchlíků bez doprovodu. Bývalý uhlobaron z vily na břehu Ženevského jezera to zkouší znovu, jak ve svých médiích propagovat nasunutí islamistů do Evropy. Martin Fendrich nemá doma televizi. Na řecké pohraničníky střílí slzné projektily snad nějaké děti bez doprovodu. Ta situace na hranicích je skutečně šílená. Na Facebookovém kanále Svobodného vysílače denně zveřejňujeme množství videí, jak se Řekové statečně brání. Dokonce turecké F-16 narušily vzdušní prostor Řecka. Také jsme to video zveřejnili. Také publikujeme videa nočních hlídek v Egejském moři, třeba východně od ostrova Kos. Erdogan otevřeně hovoří o změně skladby populace na řeckých ostrovech v Egejském moři. Vypověděl mírovou dohodu s Luzon po druhé světové válce, která definovala a určovala hranice území Řecka i na řeckých ostrovech a tak dále. Myslíš, VK, že Erdogan skutečně zešílel po porážce, kterou utrpěl v syrském Idlíbu, anebo je naopak chladnokrevným diktátorem, který využívá kvokající nerozhodnosti, bych to nazval, Evropy, anebo i celého NATO, v podstatě i v rámci OSN, které samo nabádalo Řeky a peskovalo Řeky za to, že musí otevřít hranice, že musí udílet azyly, že neudílení azylu je nelegální a tak dále. To znamená, instituce Evropská unie, NATO a OSN jsou ty, v podstatě, které Řecko příliš jaksi nevytahávají z toho konfliktu a nechávají ho v tom dále zabřednout hlouběji. Takže co Erdogan? No, Erdogan samozřejmě si plánuje obnovení své vlastní soukromé Osmanské říše 2.0. To je zcela zjevné a Evropská unie mu to velmi významně umožňuje svoji degeneraci. Pouze se opakuje historie pádu říše římské, když barbaři dobili Řím, tak to bylo kvůli na postavě degeneraci v té době, tedy ve 4. století, první polovině 4. století, byla okolo roku 330 Římská říše v takové situaci, kdy úroveň degenerace dosáhla takového vrcholu, že do čel představenstva jednotlivých městských republik, kdy byly voleny děti, které byly nejhezčí. To znamená sluníčkový Řím, by se dalo říct. Byla preferována homosexualita v Římě okolo roku 300-330. To znamená, bylo to podle genderového měřítka. A proto byl Řím dobyt barbary. No, co to znamená? Přesně to, co teď probíhá v celé Evropě, to znamená degenerace celé Evropy a tvrdá brutální síla dobije Evropu. Ať už to tedy bude Erdogan, který si vezme jih Evropy, vezme si Balkán až k Maďarsku, zbytek obsadí nájezdníci v podobě migrantů, to znamená islamizace Evropy, rozděluj a panuj.
To by bylo na dlouhé povídání z toho důvodu, že bychom znovu vlastně ukazovali na proces Zeitgeist, znamená na takzvaného ducha času, který odsuzuje jednotlivé národy k zopakování svých dějin, jestliže se z dějin nepoučí. A tohle to je pouze ukázka toho, že Evropská unie je de facto ve své degeneraci a ve svém degenerativním procesu nastavená tak, že to, co třeba zaznělo dneska od Ursuly von der Leyen, která začala kritizovat středoevropské země, jmenovitě Českou republiku a Slovensko, za zavření hranic kvůli koronaviru, že to nějak není správné, že to narušuje Schengenová pravidla, že prostě není proto důvod, ukazuje na naprosto bezbřehou degeneraci nejvyšších elit Evropské unie. Degenerace a všech, kteří podporují Evropskou unii. Degenerativní procesy, zdegenerovaní politici, zdegenerovaná Evropská komise, degenerace de facto vlevo, degenerace vpravo, zdegenerované instituce, zdegenerované předpisy, zdegenerované směrnice, zdegenerovaná pléna Evropského parlamentu, zdegenerované návrhy. To všechno je součástí zdegenerovaných procesů Evropské unie. A my to musíme takto nazývat, takto nepěkně, a to z toho důvodu, že to, co probíhá v Řecku, na řeckých hranicích, je zločin. Tam by totiž měla teď stát Evropská armáda. Ta přesně ta, o které hovoří Andělka, o které hovoří Eman, to znamená tedy Angela Merkel a Emmanuel Macron, o tom, že by měla být Evropská armáda na ochranu evropských zájmů, tak ona neexistuje ještě, říkám díky bohu, ale kdyby měla existovat, tak by měla teď být na řeckých hranicích a měla by chránit Řecko před tureckou invazí a před tureckou agresí. A to se neděje. A evropské země udělali to, že si udělali takzvaně jak se tomu říká, no, mě to česky nenapadá, ale, no, můžeme říkat alibi, tak alibi také, ano, alibi si udělali v tom smyslu, že poslali do Řecka nějakých pár stovek policistů. Ovšem pozor, to je důležitá věc, připomenout jednu zásadní věc. Ti policisté tam nemají exekutivní pravomoc, ale pouze pozorovací a pozorovatelskou. To je důležité říct. Oni tam tudíž odjedou pozorovat tu hranici. A to je komedie a to je proces té degenerace. Vy tam máte toho vojáka, on tam stojí s tou pistolí, ale on s ní nesmí střílet, nebo z ní nesmí střílet vůbec, protože by to někoho zranilo. No to je proces té degenerace. To znamená, když tohle to vidí Erdogan, tak on si klepe na hlavu, on si říká, to jsou Evropani, oni jsou podrasa, oni jsou méně cení, oni nemají právo na své vlastní hranice. Nemají právo na své národy. To znamená, my si je můžeme vzít, my je můžeme obsadit a okupovat, protože oni jsou zdegenerovaní. No a jestli si myslíte, že já přeháním, tak se podívejte, co se dělo při osidlování dnešního demokratického vzoru celého západního liberálního světa, Spojených států amerických. Když oni přišli, osadníci do Severní Ameriky a začali obsazovat území dnešních Spojených států. Co tam našli? Co tam viděli? Osadníci. No, viděli tam nějaký zdegenerovaný národ. Někoho, kdo je zaostalý. Viděli tam místní domorodce, indiány. No a tak začala veselá, brutální genocída. Přes 11 milionů jich vyvraždili indiánů původních. 11 milion, dámy a pánové. To byla humanitární genocida, jak řekla tehdy britská královna. Ale to bylo na jinou diskuzi. Stejně jako bylo humanitární bombardování, to byl zase jiný výrok jiného prezidenta, bohužel českého, nebo údajně tedy českého, i když jako český nebyl prezident, byl chazarský prezidentem samozřejmě, to byla žádná diskuze.
A oni zkrátka viděli, že jsou méně ceným národem, i když to byly jednotlivé kmeny indiánů, a úplně je vyhladili. Bez mrknutí oka. Naprosto. No a dnes jsou z toho, z té genocidy Spojené státy americké, největší hlasatel demokracie. A já se děsím, co bude třeba za 100 let. Naštěstí už tady nebudeme, ale naše děti, pravnuci, prapravnuci a tak dále, v jaké budou Evropě? To znamená, kdo bude vládnout Evropě, bude mít vlajku, půl měsíce a nějaké hvězdy? To znamená, bude to islamizovaná Evropa pod vládou Turecka, nové Osmanské říše? No já se obávám, že o tom právě teď se rozhoduje na řecké hranice. Taková drobnost. Někdo by řekl. Ale podívejte se. Koronavirus úplně odvrátil pozornost všech médií od Řecka. Pro Řeky je to smůla, samozřejmě. Kdyby nebyl koronavirus, situace v Řecku by byla tématem celé Evropské unie a všech zpravodajství denně, v každém okamžiku, a byl by to největší problém a bylo by těžké to nějak jakoby upozadit. Ale díky koronaviru je to odsunutá záležitost a nikdo se o to nějak zvláště nezajímá. To znamená, že Řecku nezbylo nic jiného, než začít volat na pomoc vlastní obyvatele. Vznikají tam domobrany, které pomáhají chránit řeckou hranici. Přesně ty domobrany, které nesnáší pan Hamáček. To znamená, teď se ukazuje přesně, k čemu jsou potřeba ty domobrany v tom Řecku. Přesně teď se to ukazuje. To znamená, tátové od rodin sedli na traktory, vyjeli na řecké hranice, teď tam dělají ty zátarasy, brání tam vlastně tu hranici. A to jsou všechno zemědělci řečtí, tam vyjeli se svými nákladními auty a valníky a tak dále. A teď tam chrání tu hranici, pomáhají řeckým pohraničníkům chránit před tou invazí. A to je ta chvíle, kdy se ukazuje, že ta domobrana má tuhle tu funkci. To znamená na té hranici být a aktivně bránit proti invazi, proti agresi. Tohleto je pouze ukázka toho, kde bude další vůle, kde bude silnější vůle. Erdogan má neomezené možnosti, neomezené prostředky. On, když bude chtít, on začne ty řecké pohraničníky střílet. Už se tam dokonce objevili ostřelovači na turecké straně, kteří ostřelují řeckou část hranice. Ve chvíli, kdy tam začnou střílet první a zabijou první řecké pohraničníky, vypukne válka. Válka mezi Řeckem a Tureckem, mezi dvěma členskými státy NATO. Trump se o tom vůbec nechce bavit. Na dotaz reportéra NBC při tiskové konferenci v pondělí, tak řekl, že to není důležité téma, na to vám nebudu odpovídat. Další otázka. Tohle to řekl Trump. Já jsem byl úplně v šoku, ale já to chápu. Já to chápu, proč to řekl. On to řekl kvůli tomu, že Erdogan dělá špinavou práci pro Izrael, to znamená pro Benjiho, to znamená pro šéfa Donalda Trumpa, pro jeho kamaráda, když oni nejsou kamarádi, on je podřízený nadřízený. Podřízený je Trump, nadřízený je Benji. A to, co dělá na severu Sýrie Turecko, to znamená tu destabilizaci tam okolo Idlíbu, no to vede právě k tomu, že utíkají ti Syřané, ti, kteří tam ještě zůstali, ono jich tam moc není v tom Idlíbu. Většina těch migrantů na řecké hranici jsou z Afghánistánu, z Iráku, z Pákistánu, tady z těch zemí, ale jsou tam někteří, kteří uprchli z toho Idlíbu, ale zkrátka ta destabilizace způsobuje, že nikdo se do té Sýrie z Evropy, z těch Syřanů vrátit chtít nebude, protože to zajistí Erdogan. Tím, že tam bude válečný stav v té Sýrii, budou nebezpečné hranice, budou tam válečné stavy, neustále, tak nikdy ta Sýrie se nedá dohromady. Nikdy se neposílí. A komu to vyhovuje? Vyhovuje to Izraeli v plánu na budování Velkého Izraele. Protože slabá Sýrie znamená, že bude možné ji obsadit výhledově.
její část, podstatnou část té Sýrie bude možné obsadit. Bašar Asad nebude u té moci věčně. Oni si dokážou počkat, až ho někdo, nějaký atentátník ho dostane, nebo on onemocní v uvozovce a Bašar Asad na nějakou nemoc záhadnou, nebo bude mít nějakou nehodu, něco se stane a tak dále. Znamená, on tam nebude věčně u moci. A až nebude u moci, Sýrie se rozparceluje. A Izrael si vezme svou část v rámci budování plánu Velkého Izraela. A to je úkol Donalda Trumpa. On byl zvolen kvůli tomu, aby vybudoval, aby pomohl Izraeli vybudovat Velký Izrael. To je to, proč ho Chabad dostal do funkce prezidenta, Chabad Lubavitch. Proto ani ruská armáda nesestřeluje izraelské stíhačky, které bombardují syrskou armádu na syrském území. Mají zákaz od Vladimira Putina, nesmí střílet ruská protiletadlová obrana v Sýrii proti izraelským stíhačkám, protože Bibi je nadřízený. Je nadřízený Vladimiru Putinovi. Bibi je na 33. stupni na světci. To je důležité říct. A oni nejsou tak vysoký. Takže myslím jako Trump a Putin. A z toho to vyplývá, že Erdogan není debil. Znovu je třeba si říct, že oni si myslí o Erdoganovi, že je debil. On není debil, on je genius. On ví, že se bude budovat Velký Izrael a díky tomu se může vrhnout na západ. On ví, že nedokáže udržet část toho území, které tam je. Možná, že tam uvažuje o tom, že výhledově ztratí i část nějakého tureckého území, ale on se takzvaně zahojí na Řecku. To znamená, posune Osmanskou říši směrem na západ. To dává naprosto logický smysl. Turci nejsou ve smyslu, nebo jejich turecké řízení není ve smyslu nějakého složitého uvažování, komplikovaného, skrytého, nějaké clandestine operations. To vůbec oni nedělají. Oni jdou přímo, logicky. To znamená, Kypr chceme, aby byl celý náš. Řecké ostrovy, tam, které jsou tam vlastně jakoby na jihovýchodě, to chceme, aby bylo naše. To znamená, tam je první tah na branku. Tam vytváříme problémy. Ostrov Kos a tak dále. Znamená, tam chceme, aby to bylo všechno naše. Tam, aby to bylo. Pustíme tam migranty. Zatlačíme na řeky. Oni se položí. Oni se položí, oni se z těch ostrovů stáhnou, budou vyhnáni a budeme ty ostrovy mít pro sebe. To znamená, to je typická taktika nového plánu na vytvoření Osmanské říše. Erdogan má tady tu ambici, je schopen se spojit v rámci tohoto plánu s kýmkoliv a ví, že když se bude budovat Velký Izrael, tak okolo budou lítat třísky. A z těch třísek, které budou odletovat, se dá postavit docela pěkný islámský, osmanský domeček. Těch třísek bude tolik, že to vyjde a že to vydá na jednu novou osmanskou říši. Okolo. To znamená, Erdogan má otevřené ruce. Je to naprosto logické. On nevtrhl na sever Sýrie kvůli tomu, aby tam prováděl nějaké operace proti Kurdům. Jeho cílem byla destabilizace Sýrie, aby byl přerušen proces stabilizace Sýrie. Kdyby se Sýrie stabilizovala, opět by posílila syrská armáda, Syřané by se začali vracet. A největší hrozbou, kterou tam Izrael má v regionu, dlouhá desetiletí, která země, dlouhá desetiletí pro Izrael na Blízkém východě představovala největší hrozbu z hlediska vojenského i z hlediska systémového. Jaká to byla země? No, byla to Sýrie tehdejšího otce dnešního prezidenta, to znamená v dobách Hafize Asada. Hafiz Asad byl největší hrozbou pro Izrael. Židé mu nemohli přijít na jméno. A proklínali Hafize. No a přišel jeho syn a Bašar, ten je slabší samozřejmě, ten má západní vzdělání, není to takový vojevůdce, jako byl jeho otec, ale zkrátka oslabené řízení způsobilo, že bylo možné rozvrátit Sýrii
A oni čekají, oni samozřejmě nepočítali s tím, jaké procesy tam budou probíhat ještě jakoby, řekněme, ze strany Spojených států. To bylo nežádoucí z mnoha důvodů, z mnoha ohledů. Protože znova, americké zájmy nejsou izraelské zájmy. Pouze když americké zájmy jsou v souladu s těmi izraelskými, tak jsou dovoleny. Pokud nejsou v souladu, tak jsou zrušeny. Proto Američané byli odsunuti a teď tam okupují na východě Sýrie ropná naleziště, to je všechno, co jim nechali. Izraelci, to je všechno. Dál oni jít nesmí. Zbytek teď bude patřit Izraeli. Kompletně. A všichni budou pomáhat. Povinně budou všichni pomáhat budovat velký Izrael. Všechny evropské země, jednotlivé parlamenty dostaly nařízeno, že musí podporovat Izrael. Včetně alternativních stran, včetně opozičních stran. Musí se podepsat na papír, že podporují Izrael. Jinak budou odstraněni. A já doufám, že vidíte, co se děje. To znamená, kdokoliv kritizuje Izrael, tak je dehonestován, je kritizován, je ostrakizován. To znamená, kdokoliv si dovolí kritizovat Izrael, je zničen. Jako jsme mluvili minulý týden o panu poslanci, který teď vlastně měl kandidovat za Piráty, pan Tožička. Tožička, ano, přesně tak. Mluvili jsme o tom, že před 11 lety napsal proti Izraeli na Facebooku určitý názor, oni to na něj vytáhli a musel odstoupit ze své kandidátky do podzimních voleb na pirátské kandidáce, protože to na něho vytáhli. Protože se neodpouští jakýkoliv výrok proti Izraeli. Není odpuštěno a není připuštěno kdokoliv. Řekne cokoliv proti Izraeli. Ať teď, ať v minulosti, ať v budoucnosti, nikdy nebude připuštěno, nikdy nebude dovoleno a nikdy nebude odpuštěno. Nikdy. Za žádných okolností. To znamená, že to, co se děje v Řecku, je důsledkem toho, že Erdogan ví, že má volné ruce. Rusko proti němu nepůjde, Izraeli to vyhovuje, že destabilizuje celý prostor, protože tím destabilizuje syrskou státní a vojenskou moc. Brání tomu, že Sýrie se vůbec kdy stabilizuje. To je ten hlavní cíl, který vyhovuje Izraeli. Proto Erdogan není debil, je genius. Protože ví, že teď má otevřený prostor a může si vzít od zdegenerované Evropské unie to, co považuje za své. Vezme si část Řecka. Takhle se na to dívali Američané. A to je zase špatně říct. Nebo špatně takhle to nazvat. Takhle se na to dívali Angličané, Holanďané, z mnoha evropských zemí občané tehdejších evropských zemí, když na lodích, na plachetnicích přistávali na americkém kontinentu a když začali osidlovat prostor, který dnes známe pod názvem Spojené státy americké, tak ten proces tehdy se dnes opakuje. Tito řekněme, osadníci opět vidí v tomhletom prostoru, to znamená v tom Řecku, vidí Turci svůj prostor, budoucí životní prostor, kde se nachází zdegenerované obyvatelstvo, které je možné vytlačit, které nereprezentuje nějaké silné pokrokové zájmy, nemá žádné velké schopnosti, zkrátka Turecko se může s nimi vypořádat jakýmkoliv způsobem bude chtít. No a nemůžete se divit, když ministry zahraničí a ministry obrany, zejména ministry obrany jednotlivých členských států Evropské unie, jsou ženy, učitelky, bývalé gynekoložky, když šéfku Evropské unie bývalá gynekoložka Ursula von der Leyen, která předtím dělala ministryně obrany tady v Německu, no tak jak potom si nemyslet něco o zdegenerovanosti obranných sil Evropy, když se na to podívá Erdogan zabiják. Kdo to tam řídí, řekne, kdo tam řídí obranu?
ženská, která zná informace jenom o, já nevím, to je prostě, jakým způsobem prostě žena má své záležitosti, má své problémy, tak je gynekoložka, tak co může ona vědět o armádě, o obraně. Co může herec z divadla na Vinohradech, pan Stropnický, vědět o obraně České republiky. Co můžou vědět různé herečky, zpěvačky o obraně paní Parkanová, že? Mimochodem, Adam Vojtěch je taky zpěvák v podstatě. No, jo? Ano, samozřejmě, no, dobře, tak u toho zdravotnictví mu to teda odpustíme, ale u té obrany je to krizové. To je krizové, pokud tam není odborník. A Erdogan samozřejmě není debil a on to vidí, on to chápe. On ví, že si to může dovolit. A reakce Evropské unie je taková, jaká je. To znamená jitrnice, jelita, prejt, k tomu kus chleba, žvanec a nějaké to pivo a pořádně se takzvaně nadspat a ono něco odpadne. To je přístup Evropské unie. To jsou přesně ty plné nákupní košíky, zatímco migranti podřezávají krky vašim dcerám. Zatímco migranti vyhazují do vzduchu vlaky, najíždějí auty do vánočních trhů a tak dále. To je důsledek. Protože nejenom Erdogan, ale i ti teroristé vědí, že bojují proti zdegenerované civilizaci, která se dokáže bránit. Proč zdegenerované? Který národ, jenž není zdegenerovaný, si do svého čela obrany, toho největšího ochránce, který má chránit zemi, ozbrojených sil, toho nejvyššího náčelníka, ministra obrany, dá herce nebo gynekoložku. Jak se na to bude dívat ten útočník? Bude mít takový národ zdegenerovaný, zdebilizovaný. To jsou signály, samozřejmě, které chazarští vůdci se rozhodli, že budou vysílat do světa, aby Evropa byla zlikvidována, aby se rozpadla, aby nebyla schopná se bránit. Proto po roce 90 byly všechny armády východního bloku zdegenerovány, zmenšeny, rozpuštěny, zkompresovány do miniaturních podob expedičních sborů, které se pohybují v cizích okupovaných zemích, jako fíkové listí americké imperiální armády, zatímco doma nikdo nemá chránit hranice, zatímco doma migranti procházejí skrze hranice, zatímco v Řecku tátové od rodin a traktoristé pomáhají těm několika málo vojákům, které tam mají, chránit vlastní životní prostor. To je celé. Tohle to oni, ti zmetci, po roce 90 udělali s Vašíkem, kterého posadili do křesla. To znamená, tohle to je součást toho plánu. A kdyby jenom Vašíka, oni Lecha Valencu v Polsku posadili a v Maďarsku a všechny do všech takzvaných východních zemích posadili všechny tady ty panáky, bývalé disenty, které si vypěstovali v 80. letech, všichni ti STBáci, kteří vozili Vašíka, kupovali mu tvrdé Sparty ve Vláčku, když s ním jeli na Hrádeček. Prostě tohleto všechno tehdy probíhalo s cílem úplně ty východní státy, které měly vlastní armády, měli vlastní mohutné armády. Pro každého občana měli i tu prostou plynovou masku. Co mají dneska? Dneska nemají pro vlastní občany ani ten respirátor. Co respirátor? Nemají ani tu roušku. Ani tu roušku si nemůžete koupit v těch obchodech. A nemusím říkat jenom jako, že vy. Ani já si ji nemůžu koupit. Že není. Ani tady v Německu nejsou. A to je, chápete? Takže o čem to je? No, samozřejmě o tom, aby ty národy se nemohly bránit. Aby byly úplně bezbrané. No a když jsou bezbrané, tak je možné ty země obsadit. A proč by to ten Erdogan neudělal?
No, když jsou ty země bezbrané, no tak si vezme ty hranice, vezme si ten prostor, vezme si ty ostrovy. Protože proč? No, protože Erdogan ještě ze staré školy a on neuznává politickou korektnost. Proto říkám, on není debil, on se nechová politicky korektně. On se chová tak, jako to, co vyhovuje Turecku. To znamená, on vidí, tady máme my svůj ekonomický zájem v celém tom prostoru Egejského moře, tu je v blízkosti našich hranic a my chceme, aby ty ostrovy byly naše. Proč by měly mít Turkové ostrovy až daleko, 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 kousek kilometrů od našich hranic? On se na to dívá z toho tureckého pohledu. Se podívejte na mapu, jak jsou ty řecké ostrovy blizoučko turecké hranice, úplně blizoučko. Takže je to štve. Turky, oni chtějí, aby to bylo jejich, že to tak blízko výsostných vod, de facto úplně, no, to je, ty řecké ostrovy, to je prostě úplně v blízkosti toho Turecka. Takže oni to chtějí pro sebe. No a nikdo mu v tom nezabrání. Kdo by mu v tom mohl zabránit? NATO? No NATO mu v tom nebude bránit. Protože američtí jestřáby raději to Řecko obětují, než by riskovali rozklížení té vrzající Severoatlantické aliance. Normálně. Proto Trump řekl, že se o tom nechce bavit, no protože by rozklížili NATO. Takže oni radši nechají toho Erdogana, aby tam útočil na to Řecko a tomu Řecku nikdo nepomůže. Proto já teď říkám, teď je důležité, aby alternativní politici udělali maximum pro pomoc Řecku. Teď maximum. Maximum, aby tam byla nějaká výzva na třeba vyslání armády. Tak proč by nemohla česká armáda vyslat třeba 2000 vojáků na ochranu řecké hranice? Stáhne je z Afghánistánu, stáhne je ze všech těch operací pod křídly amerických fíkových listů a posune je do Řecka. Samozřejmě, že to nebude schváleno, protože to všichni těhleti chazarští junáci to všechno zamítnou, ale ty alternativní strany by tohle to měly prosadit a minimálně, aby se to dostalo do projednávání sněmovny, to znamená, aby tam byla vyslána armáda v nějakém počtu, aby pomohla těm Řeku. A proč to řešit jenom v poslanecké sněmovně, přímo v parlamentu, v EU parlamentu, prosadit to? Tam by se přece našlo několik hlasů, to znamená, určitě by se našlo, ale vzhledem k těm kauzám ohledně těch vlaječek, zase třeba se na to dívá realisticky, že jo. K tomu se zase nechci vracet, ale vidíte, jak to utichlo s těma vlaječkama. Nikdo tam žádný podnět nedal. Žádné jednání nebylo zahájeno vlaječka. Takže to vyšumělo. Vlaječky nejsou. Vlaječky zmizely. Zapomeňte. A to je jedno, že zkrátka někdo, třeba já nevím, se na to díval, jakože to je zástupná záležitost. Není to zástupná záležitost, protože jednou vám vezmou vlaječky a potom vám vezmou vlastní hranice. Jako teď vidíme v Řecku. Erdogan přijde, Erdogan si vezme. Erdogan řekl, Erdogan udělal. A místo toho, aby začal řev uvnitř Severoatlantické aliance, začalo se pušit na Turecko, aby okamžitě s tímhle přestalo. Tak největší šéf a předák tohoto systému, znamená americký prezident, řekne, že se o tom vůbec bavit nebude. Že to není důležitý a podstatný. No jistě, protože jde na ruku izraelským zájmům. Protože Erdogan je ten zlý hoch, bad guy, který destabilizuje Sýrii. A díky té destabilizaci se nikdy Bašár Asad neuchopí opět té silné moci a nikdy jeho armáda znovu nezíská tu dominanci v blízkovýchodním regionu, jako měla před rokem 2011. Tím to bude zabezpečené pro Izrael, že dokud bude Sýrie rozvrácená, což zajistí Erdogan, do té doby bude možné budovat velký Izrael. To je hlavní úkol Donalda Trumpa, proto on jeho nezajímá Řecko. Naprosto nezajímá. Kdyby Turecko teď zahájilo okupaci celého Řecka, Trump řekne, že se to prostě stalo, že to je prostě nešťastné, unfortunate, by řekl, a tím by to prostě zhaslo. A já nevím, objednal by si pizzu, nebo by se začalo bavit o něčem jiném. Tohle to právě ukazuje na to,
že když ti to prezidenti, kteří jsou v moci a jsou u moci nahoře, hájí zájmy jiných zemí, které jsou jakoby zdánlivě velmi malé, ale v skutečnosti jsou obrovsky mocné, tak je to vždycky špatně. A to z toho důvodu, že když máte takovou zemi, jako je Izrael, nelegální stát, který funguje nelegálně a který vznikl nelegálně a který nemá legální status a který je vytvořen na okupovaných územích a veškerou svou zahraniční politickou mocí podporujete takovou zemi. Podporujete anexi jednotlivých území, které jsou v okolí tohoto státu. Dokonce přijímáte ve svých parlamentech usnesení na podporu takové činnosti a na podporu Izraele. Tak to znamená, že jste spolupachateli budování velkého Izraele. Spolupachateli, a můžete si to počkrtnout a zakroužkovat, spolupachateli. Kdokoliv zvedne dnes ruku pro Izrael, je spolupachatelem genocidy původního obyvatelstva Palestiny a je spolupachatelem plánování a realizace velkého Izraele. To je naprosto jasné, to je zjevné a to si všichni politici, kteří proto zvednou ruku, si nesou sebou do hrobu, odnesou si do hrobu, budou to mít jako takovou tu frčku, kterou se někdo bude chlubit a někdo zase se za ní bude stydět, ale to je úplně jedno, protože ten rozdíl výsledku není žádný. Zkrátka, budování velkého Izraele je ten hlavní motor světových procesů a Erdogan se na těch procesech velmi výhodně pro něj pouze přiživuje. Takže takhle bych to ukončil a předám slovo Vítku a pustíme se do dalšího tématu. Máme poslední čtvrt hodiny, ale to téma nebude tak příliš velké. Pod rouškami a respirátory se totiž pěkně potichu americká armáda chystá na obří, velkolepé a monstrózní cvičení Defender Europe 2020. Co to znamená? Američané přemístují do Evropy neuvěřitelných 20 000 vojáků, bojové jednotky, těžkou vojenskou techniku a obrněná vozidla. Do Evropy přiletěly rovněž strategické bombardéry B-2. Od portugalských Azorských ostrovů, Španělska přes Itálii, německé Bavorsko nebo Antwerpy v Belgii, až po Polsko nebo pobaltské země podél Ruska. Americké síly z NATO se chystají na největší cvičení v Evropě za posledních 25 let, které jsme dosud nezažili. Proč jsme o tom na mainstreamu neslyšeli? Proč se o tom na mainstreamu mlčí? Myslíš, VK, že se o tom mlčí záměrně, aby to nevyvolalo odpor obyvatel napříč evropskými zeměmi, že koronavirus pohltil veškerý mediální prostor korporátních médií? Protože všimněme si, to cvičení bude probíhat všude jinde, jen ne v Řecku. A už jsme zase u Donalda Trumpa, že ho to vlastně nezajímá. Takže co se vlastně děje? To cvičení Defender 2020 nebo obrana, nebo obránce 2020 má probíhat hlavně tedy ve třech oblastech. Má probíhat tady v Německu, má probíhat na území Polska a v pobaltských zemích. Hlavní náplní cvičení Defender 2020 je simulace válečného střetnutí, které bude ve své druhé části doplněno termonukleární výměnou mezi Východem a Západem. Modelový scénář z toho cvičení je následovný. Agresor na východě se vzhledem k zahraniční situaci cítil ohrožený operacemi západního uskupení. Nejsou tam použita žádná jména v tom cvičení, pouze východní, západní. Ale můžete si to velmi dobře představit. Východní mocnost usoudila, že západní mocnost připravuje vojenský útok na území východní mocnost. Východní mocnost zareagovala nasunutím vojsk a rozvojem předvinutých vojsk do území spojenců západní mocnosti, které byly východními vojsky během 30 dnů obsazeny jako nárazníková zóna obrany východního uskupení, východní mocnosti. Západní mocnost vyhodnotila tento krok jako vyhlášení války a nasadila veškeré své ozbrojené síly. Veškeré operace proti východní mocnosti budou vedeny na ose Německo, Polsko, pobaltské země s rozvinutím vojsk do severního, středního a jižního sledu.
Co je důležité říct, že při této operaci dojde na území Polska k prvnímu střetu vojsk, kde západní vojska dokážou provést průlom na střední ose, ale nikoli na severní a jižní. Část vojsk, které budou ve střední ose, postoupí směrem na obrané území východní mocnosti. V této situaci východní mocnost, překvapená úderem a schopností, operačních schopností západních vojsk, provede omezený takticky termonukleární protiúder proti postupujícím vojskům tohoto klínu. Tímto úderem postupující západní mocnost a její vojska jsou v klínu zničena, zlikvidována. Tento proces nebo tato operace vyvolá termonukleární odezvu západní mocnosti, která odpoví taktickými raketami proti opěrným bodům východní mocnosti. Východní mocnost přijde o 1/3 svých vojsk. Po vyhodnocení situace východní mocnost usoudí, že k likvidaci nepřítele bude použito výhradně termonukleární síly a dojde k použití strategických termonukleárních zbraní proti opěrným bodům západních mocností v Evropě. Při této výměně zahyne několik milionů civilního obyvatelstva. Nácvik Defender 2020 tedy bude nacvičovat systém nejprve konvenčního střetnutí, který průběžně přijde v taktické operačně taktické termonukleární výměny, nakonec s výměnami strategickými. Bude se simulovat jednak schopnost přesun vojsk, jejich rychlost, jejich rozvinutí, operační velení, spolupráce mezi vzdušnými a pozemními jednotkami, takzvané řízení přesunu a řízení boje, a budou taktéž prověřovány schopnosti integrovaných záchranných systémů, které budou součástí první pomoci zasaženým po termonukleárních úderech v řadách civilního obyvatelstva. Je to největší cvičení od dob, nebo má to být největší cvičení od dob studené války od roku 1989. Účastně tohoto cvičení se bude 37 000 amerických vojáků, 11 000 vojáků tady německé armády, několik dalších tisíc vojáků bude z Velké Británie. Já teď tady nemám přesně ta čísla na papíru, nebudu tady vyjmenovávat, ale zkrátka největší cvičení od roku 1989 a cílem tohoto cvičení je de facto kopírování operačního programu nebo plánu Barbarossa, nacistického Německa, protože rozvinutí, když to budeme definovat podle toho textu, vojsk západní mocnosti do tří směrů, znamená sever, střed a jih, tak je to kopírování de facto operace Barbarossa, kdy nacistické Německo vtrhlo v roce 1941 v červnu do Sovětského svazu taktéž na třech frontách, to znamená armáda sever, která postupovala přes pobaltská území směrem k Leningradu, skupina armád střed, která směřovala směrem na Moskvu, a skupina armád jih, která měla za úkol obsadit těžební ropná naleziště Kaspického moře, to znamená směrem na Stalingrad. A tyhle ty tři hlavní směry jsou de facto, nebo mají být de facto skopírovány pro cvičení armád NATO v rámci Defender 2020. To znamená, je to nácvik na vojenský úder proti Ruské federaci. No a že se o tom nehovoří, že se o tom nemluví, že to bude největší jakoby cvičení za celou dobu. No, znovu, je to překryto koronavirem. Nebudeme si to nalhávat. Koronavirus teď překrývá úplně všechny události.
Já se obávám, že kdyby přistáli Marťani někde na Trafalgar Square nebo na Madison Square Garden nebo v Praze na Václaváku, tak by to nemělo takové pokrytí mediální, jako má koronavirus, se obávám. Ale bohužel je to tak, zkrátka koronavirus překrývá všechna mediální témata, no a cvičení Defender 2020 se má odehrát, nebo má se vlastně uskutečnit v květnu a v červnu tohoto roku. To znamená, přestože to cvičení fyzické jako se bude odehrávat tedy hlavně tady v Německu, potom v Polsku a v pobaltských zemích, tak v ostatních zemích toto cvičení také bude probíhat, ale jakoby z toho pohledu onoho simulovaného útoku jako podpůrné základny, to znamená z těch zemí budou cvičeny starty letadel, které budou odlétat takzvaně na frontu, to znamená nad to území toho Polska, tady jako nad Německo a nad území pobaltských států, to znamená bude to celo severoatlantické cvičení, jo? Nebude se to odehrávat jenom tady v těch státech nahoře. Takže to překrytí, mediální překrytí je, myslím si, zcela jako zjevné. Je vidět, že koronavirus překrývá úplně všechno, ale cvičení obránce 2020 je významné především v tom, že mění vlastně podmínky a představy obrany. Není to už o tom, že bychom jako se na to dívali, že tady prostě se jako cvičí, že útok nějakého nepřítele. Ten modelový scénář je trochu jinak. Modelový scénář je přímo odvozený od reality. Znovu to zopakuji. Východní mocnost má pocit, že nasunování obranných prostředků a armádních sborů západní mocnosti na hranice východní mocnosti ohrožuje stabilitu a bezpečnost východní mocnosti, je před vojem vojenského střetnutí, které se dovede v důsledku až k termonukleární výměně. No a to je popis současného stavu, reálného stavu, kdy Severoatlantická aliance nasunuje zbraně do Pobaltí a na Ukrajinu na hranice doteku s Ruskou federací. Takže ty názvy východní mocnost a západní mocnost, to si klidně přeložte do Ruská federace a Severoatlantická aliance. Klidně si to takhle můžete přeložit. Úplně jednoduše. Co to znamená? No, je to nasvičování scénářů, se kterými váleční střelby počítají, že takové scénáře mohou nastat, že jsou velice reálné a proto je třeba nacvičit možnosti, operativní možnosti toho, jak vlastně bude ten boj pokračovat a kolik bude takzvaně kolaterálních obětí při této válečné operaci nebo termonukleární výměně, kolik bude takzvaných kolaterálů, znamená civilních obětí. Oni si dokážou tyhle ty věci propočítat, oni dokážou si zjistit své reakční odezvy, oni to ještě neví přesně, neví, jak bude fungovat spolupráce, zdali to vůbec bude fungovat. Jestli jednotlivé armády Severoatlantické aliance jednotlivých zemí dokážou zkrátka plnit ty úkoly, jaké by měly plnit, oni si to chtějí vyzkoušet, z toho důvodu, že oni nemají představu, protože kvalita jednotlivých armád je různá, nebo dokonce různá, jo. Různá. Takže si to potřebuju ověřit, no a hlavně otestovat, jestli vůbec něco takového by bylo schůdného pro západní mocnost realizovat. Takže takhle bych to uzavřel, máme 21 hodin, takže si dáme přestávku nějakých zase 6-7 minut, dvě písničky, no zhruba tak, a hned potom se pustíme do telefonických dotazů. Přesně tak, takže dáme si písničku a potom budeme pokračovat dál. Helenko. Ano, máme tu další dobrý den, zpívá Iveta Bartošová. Kéž by to platilo i pro dnešní, jak píší média, černý pátek 13.
Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tolik Věra Špinarová a protože je čas na vaše otázky na pana VK, připomínám telefon do studia 721 227 022. My už máme ale prvního volajícího, tak se ptám Vítku, jestli může položit svou otázku panu VK. Záleží, jestli VK je tady. VK? Já jsem tady, ano, ano, čekám. Tak můžete mluvit. Dobrý večer, co zdraví, zdravím vás všetky. Malý dotaz, když teda Spojené státy potažmo na to posílají tolik vojáků do Evropské unie, nemají strach z koronaviru? Děkuji za to, mějte se hezky. Naslyšenou. Děkujeme, protože pan VK Donald Trump uzavřel vlastně cestování z Evropy do Spojených států, kromě Velké Británie, která odchází z Evropské unie, tak řekněme zpětně to nefunguje, VK. No, nejenom z Velké Británie, on právě dal výjimku i Irsku. A Irsko je členskou zemí EU, jednou z nejvýznamnějších dokonce, a je i členem Schengenu. Že Donald Trump zakázal cestování z Evropské unie do USA všem členským zemím EU s výjimkou Irska a Velké Británie, která už členem EU není. To je zase další chucpe. To znamená, je to součást obchodní války. Obchodní války proti evropským zemím, protože proč? Koho to nejvíc poškodí? No jsou to evropské aerolinky. Zcela jednoznačně evropské aerolinky budou mít problémy. A proč? Je to trest amerického prezidenta za to, že evropské aerolinky nakupují Airbusy na místo padajících a nefunkčních Boeingů 737 MAX. Takže je to klasika zase způsob, jakým Donald Trump chce pomoci Boeingu, jakým způsobem se poškodit evropské aerolinky, dopravní linky. Ale tohleto není vůbec podstatné. Důležité je to, co probíhá na řecké hranici a to, že Donald Trump plně jde na ruku Benjaminu Netanyahuovi a jeho hlavnímu řídícímu programu budování Velkého Izraele, což tedy není jenom Donald Trump, ale většina dnešních státníků, těch největších, i těch evropských, i těch malých, kteří jsou součástí tohoto procesu. O nějaké vojáky, jestli budou nakažení, já vám to řeknu otevřeně, ten virus zkrátka je součástí nějakého programu, mluvili jsme o tom v první hodině, ti, kteří zatím stojí, ví, odkud ten virus pochází. A teď je úplně jedno, jestli má čínský původ, nebo původ americký, nebo nějaký jiný. Oni vědí, že ten virus má nějaký původ a že ten virus něco provede. Poškodí globální trh, globální biznes, to znamená poškodí zájmy sionistických procesů řízení. Globální sionistické procesy řízení, takzvaný globální obchod, globální ekonomika bude poškozena. Koronavirem. Což jasně už vidíte. No a vyhovuje to někomu. A teď otázka pro blbé. Já schválně jako teď si jenom ověřím, jestli naši posluchači už konečně získali trochu konceptuálního myšlení. Když se podíváte na mapu nákazy koronaviru, kterou velkou největší židovskou zemi na světě koronavirus nijak zvlášť nepostihl. Několik minut nebo sekund na pěti. Je to Ruská federace. Není nakažena, protože je to sídlo světového židovského kongresu.
Ale mezi tím všechny země, které jsou řízeny sionistickým procesem řízení, tak jsou pod obrovskou nákazou viru. Irán, typická globalistická země, součást, hlavní součást domu Sion na vybudování Velkého Izraele, ale z pohledu sionistických procesů řízení, je těžce a těžce stíhána a je těžce zasažena koronavirem. Ale Rusko, domov chasidů, je netknutý. Takže chápete? Že vám to dochází? No, já věřím, že máme tady posluchače, kteří mají konceptuální myšlení a konceptuální uvažování, ale proto znovu opakuji. Není důležité, kolik zemře vojáků, není důležité, kolik zemře gojů. Je důležité, kdo bude rozhodovat o vybudování a o podobě Velkého Izraele. Zdali bude na Chrámové hoře vybudován třetí chrám, zdali bude Izrael rozšířen do hranic Velkého Izraele a zdali dojde k naplnění buď talmudického nebo torického modelu osudu Jeruzaléma. To znamená, zdali bude dosaženo jeho ukotvení jako hlavního města světa podle chasidského modelu, to znamená podle modelu ruských židů, a nebo jestli bude naplněn model zničení Jeruzaléma, tedy model domu Sion. To znamená, ve všech případech se hraje jenom o podobu Jeruzalém. I v případě tohoto koronaviru zcela jasně vidíme, že zatímco virus někde řádí, některým zemím, které by měly být hluboce prostoupeny tímto virem, vzhledem k tomu, kolik tam cestuje třeba Číňanů, kolik tam cestuje lidí, tak tam není nic. Tam není vůbec skoro nic. Něco málo tam je v Rusku, ale skoro nic. Na to, jak je to obrovská země s tolika obyvatel. Takže někdo by se měl nad tím také trochu zamyslet za domácí úkol. No ale dáme prostor dalšímu volající. Ano, máme další volající. Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete mluvit. Děkuji, pozdravím všetkých z Arizony. Chcela bych se spýtat pana Veka, či vie o teleskope, ktorý je umiestnený v južnej Arizone. Vlastníkom je Vatikán a obsluhujú ho jezuiti. Volá sa Large Binocular Infrared Telescope a má akroným Lucifer. Neviem, či niečo o tom viete. Neviem si predstaviť, čo tam asi pozorují ty jezuiti na té oblohe. Děkujem. Děkujeme. Já děkuju za dotaz, tohle to je pro mě novinka. To se přiznám, že o teleskopu s názvem Lucifer jsem ještě neslyšel, tak na to se potom podívám. No a jestli to má pod správou jezuitská kolej, tak to by bylo velice zajímavé. To by mě samotného zajímalo. To jako, pokud někdo má jako odkazy nějaké články, tak mi určitě pošlete, jo, do redakce. To by mě docela zajímalo, protože to by asi mohlo mít některé zajímavé konotace, některé souvislosti. Rád bych se na to podíval. A dáme prostor dalšímu volající. Dobře, tedy dáme prostor dalšímu, kdo se dovolal. Ale ten vám bohužel během té doby zatím zavěsil. Tak teď v tuto chvíli já jsem slyšel, že jsem si ho vyzývala. Jen se mi podařilo mu říct, že může mluvit, tak hned zavěsil. Buď to vypadlo, nebo nevím, uvidíme za malý okamžik. Dáme prostor těm, kdo se dovolají. Teď je linka prázdná, znovu připomínám telefon. Ano, a už máme volajícího. Můžete mluvit. Hezký večer, jste ve vysílání. Dobrý večer, tady je posluchač z Moravy, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Já bych měl tady dotaz na pana VK, za mě slyší, tak bych se rád zeptal. V jednom z posledních pořadů zmínil, že Židé jsou správci naší planety. Takže já bych se rád zeptal, kdo teda potom je vlastníkem naší planety,
kdo je tedy majitelem a kdo je vlastníkem naší planety. A pak bych se rád zeptal na druhou otázku. Co si pan VK myslí o tom, jaký smysl ten koronavirus má pro naši budoucnost a jeho osobní názor, jak se to asi bude dál vyvíjet a jak to má dopadnout vlastně, jo? Jestli tam je nějaká jakoby dohra, kterou pan VK tuší, jak by asi se to mělo vyvinout. Děkuji, budu poslouchat. Také děkujem, naslyšenou. Naslyšenou. No, já děkuju za dotaz. Tohleto je vlastně popsáno nebo vysvětleno v těch mých dvou knihách, v té první a hlavně v té druhé. Já se obávám, že to není na prostor, to je velice rozsáhlé téma. Já jenom velice krátce, abych něco tedy aspoň odpověděl. Správci planety Progos jsou ti, kteří takzvaně nesou ve své krvi v DNA zakódované takzvané kompendium a nikoli majitelů této planety, ale architekt. Oni se na to nedívají v pohledu vlastnictví, ale mluví se o architektuře. Architektura je důležitou součástí vlastně těchto procesů, proto i v Bibli se nikde nehovoří o tom, že Bůh něco vlastní, ale pouze, že Bůh je tvůrce. Vlastnictví je lidský koncept. Něco vlastní, to znamená, to je pohled člověka, lidský koncept. Tohleto Progos, v podstatě správci planety, kteří to slovo správce si dejte do uvozovek, protože je to de facto něco, co oni, co oni vlastně jako nežádali, ale v jejich DNA, v jejich krvi je v podstatě takzvané kompendium. No, kompendium jsou veškeré znalosti tady původních architektů, populace a řekněme lidského genomu na této planetě, takzvaných nefile. A proč oni usilují o to, aby získali moc a vlastnictví nad celou planetou, to znamená takzvaná ten nový světový řád a vlastnictví skrze procesy nového světového řádu, že budou kontrolovat celou planetu. Z jakého důvodu oni se na to, oni potřebují vlastně tento to vlastnictví, tato mandát. Tak to je vlastně způsobeno tím, že oni vědí a mají naprosto přesné informace o tom, kdo to jsou architekti, jakou obrovskou mocí disponují, jak jsou mocní, jak jsou nebezpeční a že jedinou zbraní proti ním jsou jejich vlastní zbraně, proti architektům, jejich vlastní zbraně. Jednou z nich jsou jaderné a termonukleární zbraně, které byly vyjmuty z kompendia a proto autory jaderných zbraní, ať už atomových nebo termonukleárních, jsou jenom a výhradně Židé. Ať už to byl Robert Oppenheimer, ať už to byl Edward Teller nebo Stanislav Ulam. Všechno to byli Židé, chasičtí Židé, všichni. A všichni měli kompendium, to znamená všichni měli pokrevní linii Amšela Charedim. A není jasné, jakým způsobem oni se dostali k tomuto kompendiu. Já jsem to do té knihy ani jako neuváděl, protože to je součástí mnohem hlubších dalších, řekněme, informací, které než je možné nějakým způsobem vysvětlit, tak je třeba ještě předvysvětlit souvislosti, aby lidé pochopili některé vztahy a vztažnosti, když je velmi složité někomu vysvětlovat třeba, co to je singularita a proč je vlastně lidské tělo jenom nosič nějaké informace. Protože pro lidi je jejich tělo svatým grálem a středobodem vesmíru. Přitom je to nosič, který je zbytný. A oni chápou určité tyto souvislosti, které je učí vnímat kabala. Kabala je nástroj, jakým způsobem tedy
ti, kteří mají onen židovský původ a kteří mají Amšalakaredem krevní linii, jakým způsobem se mohou napojit na kompendium a mohou číst z tohoto kompendia. To znamená z těchto informací uložených přímé pokrevní linii v jednotlivých DNA sekvencích. A jakým způsobem se k tomu dostat, to je uvedeno částečně tedy v té mojí druhé knize, ale určitý způsob je naznačen i v onom filmu Above Majestic. Jedním ze způsobů jsou ony rituály Bohemian Grove. Jak můžete získat informace o obsahu kompendia od, řekněme, entit, které přešly v systému své existence z fyzického rozhraní do nejprve rozhraní onoho kybernetického, to znamená přenos do systému, do stroje a z něho potom osamostatnění těchto entit do podoby, kdy nepotřebují už vlastní nosič. A přesto, i když nemají vlastní nosič, tak tyto entity vyžadují stravu, musí se krmit, jako kdyby měli fyzické tělo. To znamená, toto jim zůstává. A z toho potom vychází ten svazek, kterému se někdy také říká jako svazek ne zla, ale svazek pokřivení. Tak to bych to asi z hebrejštiny, myslím, přeložil nejpřesněji, svazek pokřivení. Protože při těchto rituálech Bohemian Grove jsou lidé schopni se účastnit rituálu, při kterých zlem, které způsobují na těle oběti, které je obětováno, se spojují s těmito entitami, které jim poskytují přístup, můžete říkat rozhraní, interface, k informacím o technologickém kompendiu Nephilim. To znamená, je to výměna informací za to, že krmí tyto entity, krmí je doslova. Více není potřeba vysvětlovat. Pokud tomu nerozumíte, pusťte si film, je i s českými titulky Above Majesty. V tom filmu se mluví o mnoha věcech, o mnoha věcech. Já teď mluvím jenom o té fázi, je to asi 5 minut v tom filmu, kde se hovoří s panem bankéřem, s panem Ronaldem. Je to holandský bankéř, který hovoří o tom, jak byl pozván do jednoho klubu, který on nazývá satanistický. On to neřekl naplno, nebyl to satanistický klub, byl to klub Bohemian Grove, popisuje tam, co se tam děje. A následně je tam od pana Coryho, myslím, teď se nepamatuju přesně, vlastně popsáno, jakým způsobem vlastně dochází ke krmení těchto entit. To znamená výměna informací za to, že jim takzvaně dáte nakrmit. To je daleko za hranou, myslím si, našeho povídání, našeho pořadu. Tohle je pořad hlavně tedy jako o politických tématech, snažíme se, a tyhle ty věci jsou jenom pro velmi úzký, specifický okruh lidí. Proto já to dávám raději jenom do těch knížek. Kdo má zájem se do toho hluboce ponořit, tak si najde ty informace, může se na to podívat, ale jak říkám, tohle to není na nějaké veřejné publikování. Mimo skutečně skupinu lidí, která se o to opravdu chce hluboce zajímat. Takže takhle bych na to odpověděl a dáme prostor k dalšímu volajícímu. Na telefonní lince je další volající. Hezký večer, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, posluchač z Prahy. Mám otázku na koronavir. Je to jako dvě části otázky. Přestože pan VK věnoval hodinu nebezpečí, které z tohoto koronaviru vyplývá, chtěl jsem se zeptat, jestli ta hysterie o té pandemii, která se zatím nekoná, a jsou tu i hlasy, že je vlastně, jde vlastně o jenom zmutovaný vir běžné chřipky, byť nebezpečnější, jestli ta hysterie kolem pandemie není přece jenom
účelová? A druhá otázka, jak souvisí, jak to souvisí s 5G sítěmi, protože prý Čína a Itálie má zvýšené používání těchto 5G sítí. Děkuji, budu poslouchat. Děkujeme, naslyšenou. Já jenom doplním informaci VK, než ti předám slovo. V Brně máme hlášený případ, médium, teď nevím, jaké to uveřejnilo, před několika hodinami skolabovala žena, která se vrátila z Itálie a v Brně skolabovala, byla odvezená do nemocnice, takže už ten případ tady máme i v této podobě. VK, je to účelovka, není to účelovka podle terminologie Andreje Babiše? Prosím vás, společnost Huawei v Moskvě před půl rokem nainstalovala přes 6000 5G vysílačů v Moskvě. A nemají tam prakticky žádné onemocnění koronaviru. Tohleto je znovu, jako já říkám, problémem alternativy je, a už jsme o tom hovořili několikrát, že v mnoha ohledech alternativa hledá potvrzení vlastní pravdy, ale nikoli pravdy jako takové. Vlastní pravdy. Lidé mají nějaké přesvědčení, které se ujme, které je v podstatě jakoby někomu vyhovuje, protože o tom, že takzvaný elektrosmog, to znamená všechny tyto vlny, že škodí lidskému organismu, to je naprosto nepochybné. To nikdo nespochybuje. Ale přece jsme normální lidé, logicky uvažujeme a virová nákaza, virus, který má proteinové tělíčko, které má strukturu, které má nukleus, to není organismus, který vyrobí elektromagnetické záření 5G sítí pro Boha. Ne? To je virus, který pochází z nějaké laboratoře. To nemá pro Boha s 5G sítěmi nic společného. Kdyby to mělo něco společného s 5G sítěmi, tak už jsme všichni mrtví. Nebo ne, jako my, ale všichni ti, kteří jsou v dosahu těch nainstalovaných 5G vysílačů. A já už opravdu jako teď jako začínám jako rozumět a chápat, že lidé podceňují ten koronavirus z toho důvodu, že opravdu si myslí, že je to nějaký hoax, že je to nějaká chřipka, že chřipka zabíjí víc a rotavirus, že zabíjí víc a různé viry, že zabíjí mnohem víc. Tady se zase jako já se obávám, míchají jablka, hrušky, brambory a rajčata, všechno dohromady. To, v čem jsou tyto viry natolik nebezpečné, tak není ten proces té úmrtnosti v rámci takzvaných vedlejších příznaků. To znamená, někdo řekne, že přece z normální chřipky umírá mnohem více lidí. Ale to není pravda. To není pravda ani na ten rotavirus. Znovu. To je dezinformace a hoax, který se traduje už 10 let, 15 let, že největším zabijákem je chřipka, protože na chřipku umírá nejvíce lidí a teď se ukazují grafy, ale prosím. Všechny ty statistiky o tom, že tolik a tolik lidí zemřelo a měli chřipku, je přitěžujícím faktorem, který způsobil smrt pacienta. Přitěžujícím faktorem. Ta chřipka toho člověka nezabila. Ten člověk byl například po operaci, měl například silnou sepsi, měl gangrénu a stala se ta nepříjemnost, že dostal chřipku, která mu přitížila, on zemřel. To jsou ty statistiky. A protože chřipka, jak jistě víte, je velmi nakažlivá, již jenom zhruba 60%, tak většinou v dobách, kdy jsou chřipkové epidemie, tak umírá velmi mnoho lidí na komplikace způsobené s chřipkou, například v nemocnici. Proto v těch statistikách figuruje chřipka jako na prvním místě, myslím, v těch tabulkách, jako virus, který
se spolupodílí, ne že způsobuje, spolupodílí se na smrti největšího počtu lidí, protože když chřipka je chycena jako komplikace v rámci nějaké třeba infekce, nějaké nemoci, tak přitíží člověku a ten jeho organismus se skolabuje. Takhle je to myšleno. A znovu, jo, to je důležité. A co teď chci říct, že ten koronavirus zabíjí sám o sobě, stejně jako SARS, stejně jako MERS, stejně jako Ebola, stejně jako Marburg, stejně jako Nipah a další prudce nakažlivé viry. Ty nezabijí jenom v souvislosti s nějakou komplikací, zabijí sami o sobě. Chřipka vás nezabije sama o sobě, když se zdraví člověk. Žádná chřipka, žádný kmen, ani ten nejagresivnější kmen chřipky vás nezabije. Takže prosím vás, to opravdu tady ty dezinformace, toto, stáváte se oběťmi potom dezinformačních různých takových plápolů. To je důležité, ale tyhle ty viry zabijí sami o sobě. I zdravého člověka, který je junák, je chachar, tak ho ten virus zabije. Chřipka to nikdy nedokáže. Takže znovu, tady se ukazuje na to, že i na alternativě musíme ty fakta a ty informace si přebírat takovým způsobem, aby jsme zase nebyli někomu prosím. Aby zase někdo neřekl, a vidíte na té alternativě, zase tam šíří ty hoaxy, zase tam říkají ty nepravdy, zase to překrucujou, zase jsou debilové, zase tomu nerozumí. A opravdu, na tohle to si musíme dávat pozor. Samozřejmě, že někomu je to jedno. Někdo si to publikuje, někomu to vyhovuje a někomu se to dokonce i líbí. Ale pokud chceme dělat skutečně alternativu, tak musíme vážit fakta, musíme lidem přinášet objektivní a validní informace. To je zásadní. Protože ve chvíli, kdy budeme říkat, že koronavirus vlastně nepředstavuje vůbec nic, za to bychom se měli brát pát chřipky, protože ta zabíjí nejvíc lidí, tak de facto rožujeme vlastní rodinu. To je prostě zcela jednoznačné, zcela zjevné. Jinými slovy, já se ještě zeptám, a já použiju teď to, co si Vítku před chvíli říkal. Když vás nakazí chřipka a pojedete do Brna, sekne to s váma na zem a spadnete na zem bez vědomí a odveze vás záchranka? Jako zdravého člověka, když jste nic neměli do té doby? Já myslím, že ne. Takže jasně, teď z toho vidíte, že opravdu ten virus je velice agresivní, je velice mocný a nesmí se podceňovat, není to žádný hoax. Podívejte se do Itálie, podívejte se do Iránu, nevím, kolik v Iránu mají 5G sítí, tam jich asi moc zatím nebude. Podívejte se do všech ostatních zemí, kde mají problémy s těmito viry nebo s tímto konkrétním virem specifickým. A zamyslete se nad tím, že když je tolik 5G sítí už je v Rusku a v Moskvě, proč tam skoro nemají žádné případy, zatímco v jiných globalizovaných zemích, které jsou pod sionistickými procesy řízení, je těch mrtvých a je těch nakažených, že se jich člověk ani nemůže dopočítat. Je to způsobené tím, že lidem pořád chybí konceptuální gramotnost. Můžeme dělat tisíce pořadů, já můžu psát tisíce článků. Pořád to lidem nebude docházet. Neříkám, že všem, některým. To je opravdu potom někdy jako marná snaha lidem odkrývat zkrátka oči a říkat jim, podívejte se na souvislosti, když nakonec to skončí u vysílačů 5G a u plochých zemí a u, já nevím, dalších prostě věcí, nad kterýma zůstává rozum stát a já se k ním problém se vyjadřovat. Takže dáme prostor k dalšímu volajícímu. Příjemný večer, dovolala jste se do studia, můžete se ptát. Dobrý večer, tady Lenka. Teďka mě napadla věc, to není moje otázka, ale předotázka, pane VK, to pak ten vir ví, je tak inteligentní, že ví, tady ta země je pod sionistickým procesem řízení a tahle ta patří Chabadu, sem nepolezu, jak ten vir přece nezná hranice? To já mám rád. Haló?
No, já vás jestli paní Lenka položí otázku, jestli říkáte předotázka, tak zkuste otázku. No tak, aby to pan VK nezapomněl. Na internetu je stránka, kde je od vojenské agentury, je to DAGEL, se to píše .com. A to je tabulka zpracovaná od vojenské agentury, kde je to tabulka zkrátka týkající se výrazně redukce obyvatel v roce do roku 2025 oproti roku 2017. To znám. Je to nějaká blbost, anebo? Paní Lenko, stránka Deagle.com je provozována americkou CIA. Jenom pro vaši informaci. Já jsem o tom chtěl něco jako říct a jste s tím začala. Protože tam jsou šílené čísla, tam je třeba úbytek v Británii 40 milionů, Německo 50 milionů, hrozný čísla. A právě pod tou tabulkou je zajímavý ten komentář, jo, kde se vlastně o nějaký nebi píše. Tak jestli byste k tomu mohl něco říct a potom teda ta moje otázka, ten virus, jako on ví, do kterých zemí má vlíst a do kterých zemí ne, ten přeci se šíří lidma, vzduchem a on neví, kde, v jaký zemi kdo je, jaký, jestli že nebo že. Děkujeme. Jdu poslouchat. Ano. Děkuju. Naslyšenou. No, já na to odpovím velice rád. Já jsem psal přece před nějakým měsícem článek o tom, že američtí výzkumníci v Baltimore zjistili, že virus se nejsnadněji množí v plicích asijských mužů. To byla ta informace, která vlastně vyšla z té studie, z té analýzy. A paní Lenka se ptala na to, jak ten virus ví, kde má vlastně působit, kde má fungovat, koho má napadat, koho má primárně zabíjet, toho, koho má pacifikovat. Jak to ten virus pozná? No ten virus nepozná, že překročí hranici podle nějaké celnice, jo, nebo nějakého jazyka, jak se tam mluví. Ale pozná to podle genu a podle DNA, paní Lenko. Protože ten nukleus toho viru se vyvíjí uvnitř buněk. Viry potřebují ke svému množení v podstatě své nukleové jádro a potřebují se dostat dovnitř buňky. A RNA, to je kyselina, která v podstatě obsahuje informace v tom viru, se naroubují a ztransformují vnitřek buňky, vnitřek DNA buňky uvnitř. A můžete si to představit jako klíčovou dírku a zámek. Pokud ten nukleus toho viru je nekompatibilní s určitým genem určitého etnika rasy, tak nefunguje. Nespůsobí se onemocnění. Nespůsobí se virus. Pokud zámek funguje a klíč zapadne na genetické úrovni, začne se množit. Podle tohoto virus pozná, koho má napadat. No a protože, když se podíváte na mapu a vidíte, že Rusko je prakticky netknuto, tak proto jsem říkal v naší druhé hodině v rámci konceptuálního uvažování, abyste se zamysleli, proč zrovna Rusko je tohoto ušetřeno. Protože Rusko je chasická Rus. Tím je na to odpovědět, anebo odpověz. A i ta druhá otázka byla, Vítku, vzpomínáš si? To byla ohledně ta serveru provozovaného CIA. Já jsem teď nerozuměl. Ohledně serveru provozovaného CIA. A tabulka no, redukce Digo, obyvatel. Redukce obyvatel, no, Deagle.com, no, to bylo tenkrát, to vlastně uniklo vlastně, že kdo je autorem tohoto, tak je to bývalý zaměstnanec CIA, který zprovozňuje, nebo který provozuje tady tu stránku z tohoto důvodu. Je to, já bych byl zaprvé k těm informacím opatrný, na straně druhé jsou to informace, které nutí k zamyšlení. Odkud ty údaje pochází? Z nějaké studie. Rád bych tu studii viděl, neříkám, že ta čísla, která tam jsou, že jsou příliš fantasmagorická, protože na mnoho procesů by to mohlo ukazovat. Každopádně tohleto Deagle.com to není, těch stránek je hned několik a možná jste také zaregistrovali, že v roce 2009 si nechala Evropská unie udělat studii, kolik migrantů
byla to tajná studie, kolik migrantů dokážou pojmout jednotlivé členské země Evropské unie. To si pamatuješ, Vítku, to byla ta studie, kterou si nechala udělat Evropská unie, a tam se ukázalo, že oni to přepočítali na metr čtvereční, na kilometr čtvereční, no, že Česká republika by dokázala pojmout 60 milionů migrantů. Jo, 60 milionů, si pamatuju. Slovensko tam bylo asi 35 milionů migrantů, mám pocit. A to milionů? I to je přece ještě 6x víc než počet obyvatel, co je teď. Milionů. No, no, no. Oni to přepočítali na kilometr čtvereční, kolik se dokáže rozmístit ve chvíli, kdy rovník a takzvaný subtropický pás bude v dohledné době neobyvatelný kvůli termonukleárnímu výkonu naší hvězdy. Horizont 50 let. Rovník bude opečený jako smažená brambora. Bude úplně zčernalý. Teploty přes 160 stupňů Celsia na rovníku, na povrchu. To znamená, to je onen ten zvyšující se termonukleární výkon slunce. A oni budou přesunovat celé obyvatelstvo na sever. Komplet. To je proces, to je kapitola 6. To je to, co viděla Greta Thunberg, když ji připojili na projektor, zřejmě podle mého názoru, ona cítila ten pach, ten západ rozkládajících se těl, zvířat, mrtvých lidí. Při zvyšující se teplotě totiž bude evaporován, bude odpařena voda. Tím se zastaví výměna vody ve vzduchu, to znamená odpařování, cyklická výměna, dešťové srážky, toto se zastaví. A dojde ke snížení obsahu kyslíku na planetě. Kyslík se logicky a přirozeně přesune k severním pólům, kde se vytvoří vzduchové kapsy, to znamená, že kdo bude na rovníku a kdo bude v subtropickém pásmu, nebude mít kyslík, bude lapat po dechu. A přesně o tomhletom ona vyprávěla Greta Thunberg, že tady ty vize měla, že tohleto viděla. Já jsem říkal, že ti dobytkové ji připojili na projektor a zapnuli ji kapitolu 6. Tam to totiž je, to je to přesně ono. Lidé stojí, potom klečí na zemi, lapají po dechu, padají na zem a umírají s vypouklýma otevřenýma očima, s otevřenými ústy umírají. Snaží se nalapat dech. A tohleto právě je ten proces, kdy vlastně planeta de facto v té iteraci začne umírat. Jestli ta iterace se naplní, to je jinou otázkou samozřejmě, protože v těch iteracích víme, že dochází k těm ty intersections, ty křižovatky nebo ty uzly v podstatě se mohou na bázi určitých událostí změnit, to znamená vlevo, vpravo, volby, varianty, které nastanou, které jsou v podstatě jakoby náhodně určené. To znamená, není to předem dané, ale je to jedna z blízkých iteračních variant budoucnosti naší planety. No a tohleto potom v podstatě by končilo vlastně tady v těch souvislostech. Ale já vím, že tohle to je daleko od zase toho našeho tématu. Musíme se vrátit zpátky a musíme dát prostor dalšímu volající. Další volající znamená další otázku. Je tady, je ve vysílání. Hezký večer. Hezký večer, povídejte. Dobrý večer, slyšíme se výborně. Ano. Tak prosím vás, zmínil jste film Evo Majestic, jo? Jo, já si ještě vzpomínám, jo. Zmínil jste film Evo Majestic, já jsem se podíval na celou sérii s Cory Goodem, to je série Odhalený vesmír s Davidem Wilcockem, kde vlastně ten Cory Good, informátor, insider, zmiňuje vlastně skoro všechno, o čem vy mluvíte, jo. To znamená kabala, tajná vláda, pozemská aliance a boje mezi těmito dvěma frakcemi, jo, jsou v tom zapletený i de facto mimozemský síly. Mohl byste se k tomu nějak vyjádřit, jestli třeba jako tomu věříte, jestli to tak je nebo není? Děkuju. Také děkuji. Děkuju za tak, hezký večer. Tak. No já děkuju za dotaz. No já jsem, však já doporučuji Above Majestic pomalu v každém našem pořadu. Pozor. Takhle, aby to bylo jasné.
ještě než si pustíte Eva v Majestic, tak byste si měli přečíst dvě velice, já říkám, z Českého literárního fondu dva české klenoty na, řekněme, toto téma konceptu, řekněme, těchto nejvyšších procesů řízení na planetě. A to jsou dvě díla Ludvíka Součka, Tušení stínu a Tušení souvislosti. Tyto dvě knihy. Ty je třeba si přečíst. Proč, z jakého důvodu vám nebudu vysvětlovat, jakmile si je přečtete, tak to pochopíte. Z jakého důvodu. Jakmile budete mít tyto knihy přečtené, tyto dvě, tak teprve potom si pusťte Above Majestic. A teprve potom si přečtěte moji první knihu, Human Ex Machina, a teprve potom moji druhou knihu, Superkrit. Přesně v tomto pořadí. Protože každý ten stupeň tady toho postupu, který jsem vám teď řekl, vám pomůže otevřít informační levely, informační prostory, které potřebujete k pochopení takzvaných vyšších procesů řízení planety, této planety, na které se nachází. Automaticky vám potom zapadnou do sebe události, které probíhají na Blízkém východě, které probíhají v Izraeli, v Jeruzalémě, procesy, které probíhají na takzvané v uvozovkách globální úrovni, pochopíte úlohu chasidských židů, pochopíte úlohu takzvaných chazarů, nebo chcete-li sionistů, pochopíte úděl gojských národů, pochopíte hlavní náplň zednářských loží a kabalistických sněmů. Pokud budete mít všechny tyto předpoklady a budete postupovat přesně takto. To znamená, získáte informace, které se nedozvíte na základních školách, na středních školách, na vysokých školách, na univerzitách, naprosto vůbec nikde. A abyste byli schopni vůbec toto pochopit, musíte mít prerekvizitní znalosti. To znamená předpokladové znalosti. A ty prerekvizity jsou právě v těch knihách Ludvíka Součka i v tom filmu Above Majestic, který jinak samozřejmě říkám, že v mnoha ohledech je tak trochu plytký, ale já říkám na straně druhé i Zaplať pánbů. Kdyby to bylo hodně podrobné, mnoho lidí by to vůbec nepobralo, takže aspoň díky bohu za to, že to je v tom stavu, v jakém to je. A teprve potom bych doporučoval vlastně ty moje dvě knihy, protože otázky singularity, otázky války mezi až to už je natolik pokročilá záležitost pochopení, že není dobré rozebírat dítěti, které by mělo začít slabikářem vysokoškolská skripta kvantové fyzice. Myslím si, že to by nebyl dobrý nápad a to je přirovnání. Jo, přirovnání. Proto když se mě třeba lidé ptají na to, abych popovídal třeba víc o tady těch takzvaně entitách, které jsou v takzvaném unitárním prostoru, o těchto entitách, které nepotřebují fyzický nosič pro svoji existenci, které se krmí na bolesti mučených dětí během rituálů v rámci spolku Bohemian Grove, tak to už je daleko za rámcem chápání běžných lidí, kteří prošli běžným školským systémem. Je to pro ně nepochopitelné. A cokoliv je pro člověka nepochopitelného, tak není možné mu vysvětlovat, protože nejprve ten člověk musí pochopit souvislosti, aby dokázal vstřebat informace. Nemá smysl vysvětlovat věci, které jsou pro člověka nepochopitelné. To je naprosté plýtvání energií a je to úplně zbytečné. Takže proto bych doporučoval začít tedy těmi dvěma knihami Ludvíka Součka. Tam člověk získá vlastně ty obrysy, tam získá vlastně ten základ od Součka přejít plynulé ke Corey Goodovi,
k jejich pořadům, to není jenom Web of Majestic, oni mají celé pásmo, celou sérii pořadů, ale Web of Majestic je kompilace, která je poměrně zdařila, bych řekl. S tím, že je tam, že pouští až moc informací, bych řekl, protože dost z toho, co tam je odhalováno, je pro mnoho lidí daleko za hranou pochopení, daleko za hranou. A myslím si, že bez odpovídajícího prerekvizitního vysvětlení souvislostí je to možná i na škodu, že některé informace tam jsou lajkům takto odhalovány, protože nejsou, díky té plitkosti nejsou vysvětleny a zdůvodněny, z jakého důvodu a proč vlastně probíhají některé procesy, jako je například přebírání informací od jiných civilizací, které zdaleka nemají jenom trojrozměrné nosiče svých entit. Takhle bych to jenom jakoby vysvětlil. Znamená, není to o tom, že mluvíte s někým a on je trojrozměrný, on má své tělo, nebo je to nějaký mimozemšťan, si to dejte přímo do tady toho a on přistane a on má nějaká ty kadílka. A teď vy s ním mluvíte, to je takový ten hodně vtipný způsob vykreslování těchto entit, který je velmi, velmi zavádějící. Dejme prostory ještě jedné volající. Jenom si říct jednu věc, že tyto entity jsou natolik pokročilé, jsou staré mnoho, mnoho milionů let svého vývoje. Zatímco lidská civilizace, tak jak ji známe, není, pokud budeme tedy počítat od, řekněme, našich předků někdy před zhruba v té době, kdy se jako objevil člověk, tedy jako v oficiální rovině na planetě Zemi, zhruba těch 6000 let před naším letopočtem, tak pokud mluvíme v těchto souvislostech, tak historie lidského genomu podle tohoto oficiálního narrativu byla nějakých 8000 let, což samozřejmě není pravda, protože jsou jiné souvislosti. V té druhé knize mluvím o tom, že člověk byl na planetě Zemi již před 60 tisíci, dokonce před 100 tisíci lety, ale to se nedá srovnávat s těmito entitami, které jsou na vývoji na úrovni v řádech milionů let a za tu dobu pochopili, že biologické nosiče jsou krátkočasé nosiče, to znamená přešli do kybernetických nosičů, do strojů, které nepotřebují kyslík ke svému fungování na tělesech, to znamená planetárních tělesech nebo v jejich útrobách těchto těles, a postupně se vyvinuli do osamostatněných entit, které vůbec nepotřebují svůj nosič ke svému fungování. Komunikují mezi sebou v podstatě bez potřeby nosiče a na úrovni dokážou komunikovat s člověkem a s entitou na nižším stupni vývoje pomocí jeho vlastně myšlenkových procesů, které nabízí mozek, to znamená jednotlivých signálů, kdy tyto entity se vám napojují do mozku a vy slyšíte, že k vám mluví nějaká osoba, kterou nevidíte, že slyšíte ji, dokonce ji můžete i vidět, ona se vám vizualizuje do vašeho mozku, promítá se vám, vidíte ji, ale je promítaná v podstatě frekvenčně do vašeho mozku. To znamená, to jsou věci, které nezaznívají v těch pořadech Coreyho Gooda, jeho kolegy, které by potom osvětlili, proč je to možné, z jakého důvodu. Ale to jsou ty prerekvizitní znalosti, které chybí třeba tady v těch pořadech a my na ně nemáme čas, abychom o nich mluvili, my musíme pustit do našeho vysílání dalšího volajícího, takže posledního volajícího pustíme, ano. Jestli máme teď. Máme volající, já se za ní přimlouvám, minule se na její otázku nedostalo, tak teď je ta chvíle, můžete mluvit. Hezký večer. Hezký večer, dobrý večer. Já vás teda zdravím, pane VK. Tak můžeš, Petro, prosím, otázku. Petra Zlatá. Dobrý večer.
Já jsem minule právě, to bylo ten minulý týden. A to se týká toho minulého týdnu, já jsem to úplně hotová. Ten pátrací systém, to by teda mě sejmulo, jako to, co jste říkal do teďka, to, že se musím trochu dechat. Ale ten... Prosím, ten otázku, my máme opravdu otázku, máme málo otázku. Otázka. Jak našli rádovi pana VK podle údajů z banky? Dobře, otázka zazněla. Chápete to? Já myslím, dobře, že to chápu. Dobře, díky, děkujeme. No, je to tak. Paní Petra Zlatá, no, tak tohleto, my jsme to vysvětovali minulý týden, já paní Petře přeju krásný večer páteční, já nevím, jestli něco slaví nebo něco oslavuje teď právě, ale odkážu ji na minulý pořad, já myslím, že tam bylo všechno vysvětleno a všechno... Archivu najde. Všechno najde v archivu, no. Tak nevím, tak máme 21.59, tak máme ještě někoho, že ještě někoho bychom pustili? Vzhledem k tomu, že už nemáme čas, tak jsem nevzala další hovor. Teď je tedy telefon hluchý a je tu chvíle, kdy bychom měli končit. Jasně, jasně. Tak já se rozloučím tedy s tebou Helenko i s tebou Vítku. No a uslyšíme se samozřejmě se všemi našimi posluchači a čtenáři. No a uslyšíme se opět v pátek, příští týden opět probereme aktuální témata. Zřejmě zase aktuality o koronaviru, zřejmě to bude pokračovat. No a samozřejmě i informace o dalších událostech, které se mezi tím udějí za tento víkend a za celý příští týden. Takže do té doby já vám přeji krásný víkend, krásné prožití, bezproblémové prožití příštího týdne. No a pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Já taky, Helenko, moc děkuju za vysílání, tobě VK, za informace, milí posluchači, vám za přízeň, držme se v tom nouzovém stavu, který probíhá v České republice, i lidé, kteří nás poslouchají v dalších státech, ať Slovensko, samozřejmě Rakousko, nebo hlavně Itálie. Držte se všichni, držme při sobě, buďme k sobě hodní, ohleduplní, přátelští, pomáhejme si, společně to opravdu dáme, společně to přejdeme, tuto těžkou epizodu, tuto těžkou etapu v rámci pandemické chřipky koronaviru. No a my se budeme s vámi těšit příští týden, samozřejmě v pondělí o 19 hodin. Přivítáme dvě ženy z Itálie, jejich jména zatím nebudu publikovat, bude to překvapení a bude to opravdu skvělé a oni mají velmi, velmi moc co říci. A uvidíme, co bude ještě dále za témata, to nebudu prozrazovat, protože je to ještě ve stádiu vývoje, takže uvidíme. Každopádně v pátek, příští pátek jsme tu opět zase, takže mějte se všichni krásně, hezký víkend, pokud možno držme se a příště jsme tu zpátky opět s vámi. Hezký večer. Tolik dnešní hovory u Klábosnice a neb co týden vzal. Tolik šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK a Vítek z Tapin Rádia. Děkuji oběma, hezký večer vám všem a naslyšenou. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.